Tak jo, dobrý den, milí diváci. Vítá vás Mike ze CGS, jdu se mnou pochopitelně i Radek na svém vlastním streamu. Ano, nazdar. Ano, a opět teda streamujeme ze dvou pohledů, to znamená Radek streamuje na YouTube a to zde a já na Twitchi, takže opět to teda bude stream pěkně takový, řekněme, jak se tomu říká, to je v šachách nějaká kontinuální, pěkný slovo pro to je, když se třeba hraje, že jo, víc šachových partí najednou, tak se tomu nějak říká. Teď mi vypadl, jo, to nevím. Ano, totiž můj pradědeček byl československý mistr šachu. A jezdil z něj po turnajích a mám to slovo na jazyku, nemůžu si na to vzpomenout. V každém případě teda dneska nás čeká tady na streamu Diablo 3, tentokrát už teda i s rozšířením Reaper of Souls, kde ukážeme endgame hry. To, o čem Diablo je, když se konečně dostanete na tu 70. úroveň a tam, kde vlastně by měla potenciálně začínat ta zábava. Pro někoho nuda, pro někoho věci, které se mu třeba nelíbí na té hře, jak se postupně vyvíjela. V každém případě my prostě odprezentujeme ten současný stav a je to teda navazující livestream na ten předchozí, který jsme právě s Radkem dělali, kde jsme ukazovali úplně ty základy, ukazovali jsme tam vlastně storylineu, říkali jsme tam základní věci o tom, jak se to hraje, že jo, jaký jsou tam ty postavy a tak, no a dneska na to navážeme. Takže zdravíme všechny v chatu, teda jak na Twitchi, tak na YouTube. No a nebudeme se tady asi zdržovat nějakou dlouhou talk show, co bych tady na začátku chtěl říct, jen jsou takový ty klasické věci, že pokud mě tady na Twitchi budete psát do chatu, tak to prosím začínejte Checkgeek Studio, abych věděl, že ty vaše komentáře nebo otázky jsou směřovány na mě, aby jsem si toho v chatu rychle všiml. Na YouTube nic takového není, ale bylo by možná taky fajn, kdybyste tam napsali aspoň zavináč CGS, třeba že to otázka na Radka, nebo otázka na mě případně na YouTube chatu. Protože zase trošičku nám to pomůže rozlišit v chatu právě ty komentáře, který se třeba bavíte mezi sebou a potom který jsou k nám. No a chtěl bych říct, jo, že na předminulým streamu mě crashl počítač během streamování, což není divného, takže kdyby se najednou z mé strany stream přerušil, tak víte, co se stalo, já se ho pokusím velice rychle obnovit. No a to je asi tak všecko, co by tady mělo zaznít, takže Radku, zhůru asi do Diabla. Předpokládám. Ano, já v Diablu jsem. Ano, Radek je tam celou dobu. Ano. Ano, Radek si to nějak moc nekomplikuje. No. Jo, ještě jsem chtěl říct jednu věc, původně se nám přihlásili dva spoluhráči, kteří dneska chtěli hrát s náma, že bychom byli v partě ve čtyřech, ale oba se omluvili, takže nakonec to zase budeme hrát ve dvou, takže Radku, já tě pozvu do party, nebo chceš radši pozvat ty? To je jedno, pozvi to ty třeba. Je to jedno, dobře, tak pozvu já Radka. Tak, no, a nás dneska teda čeká předvedení teda Adventures modu. Vidíte, že třeba já osobně teda ještě challenge rifty mám zavřený, ale to je ve své podstatě velice podobný tomu, co je v tom Adventures modu, že jo, Radku, pokud vím, jenom prostě ty challenge rifty, challenge rifty je vlastně v podstatě jeden Nephalem rift z normálního Adventure modu, který odehrál někdo nebo nějak jo. Vytvořili prostě a vždycky je pro všechny stejný a je to vlastně challenge, te... abys to udělal, jo. S tím, že tam je extra loot, co můžeš dostat, když jo. splníš. Já už jsem si vzpomněl, jak mi v minulosti Radek vysvětloval, jak tohle to funguje. Ve své podstatě my dneska budeme ukazovat v Adventure modu, jak tam fungují ty, ježišmar, jak se tomu říká, ty questy na tom, v tom story modu, na těch mapách. Jo, bounty se to jmenuje, ano. A potom jsou tam rifty, že jo, ty rifty jsou ty standardní, potom ty vyšší. A ten challenge rift vlastně spočívá v tom, že nějaký hráč s nějakou postavou, s nějakýma schopnostma odehrál nějaký ten rift v nějakým čase. A ten challenge spočívá v tom, že vy se stejnými vlastně schopnostmi, ale s jiným gearem to může být, nebo s tím samým? Je to ten samý gear, jsou to loknutý vlastnosti, paragony a itemy. Jo. Takže vlastně s úplně stejně nastavenou postavou, která má teda musí mít stejné schopnosti, stejné staty, tak se vlastně snažíte ten rift projít ve stejném čase nebo v lepším, než ten jiný hráč ano. před váma dokázal. Takže to je ten challenge. No. Takže tohle to není třeba dneska tady prezentovat, protože to já mohl mít teda ještě zamknutý. Že jsem teda tady v Diablo 3 Reaper of Souls nehrál dost. Jinak protože... k tomu ještě, ještě zmíním, že ty challenge rifty jsou vlastně solo, že ten rift udělal ten hráč sám, ale dají se hrát až ve čtyřech hráčích jako normální rift a všichni mají stejný gear. Jasně. OK. Dobrý, Radku, děkuju ti za tyhle ty detaily, protože Radek je tady ten znalý, já se ho právě jako obvykle nebo jako na tom předchozím streamu budu hodně ptát, protože já jsem se vlastně do Diabla 3 podíval po třech letech. To, jak jsem se potom díval do logu, tak to bylo naposledy, jsem to nějak trošku víc aktivněji hrál. Takže Radek bude popisovat a já se budu ptát, stejně jako minule.
No a teda rovnou v tom adventure modu asi necháme Torment Chest, protože to je to, co teďka moje postava zvládá, takže ty si, Radku, asi vezmeš teda tím pádem nějakého toho svého support monka. Jak už jsme se o tom bavili, nebo jestli chceš něco jiného, uvidíme. Ne, můžu toho support monka, uvidíme, jak nám to půjde. Jinak, co se týká těch tormentů, což jsou teda jakoby vyšší obtížnosti, které vám ale zároveň dávají větší vlastně bonusy za to, že zabijete monstra, máte z nich více zkušeností, více goldu, padají lepší itemy, že jo, tak o tom, jak tohle to funguje, to jsme popisovali už na tom předchozím streamu, jsou z toho záznamy na CGS, z našich obou pohledů ty už vyšly, takže se na to můžete podívat, zase jenom opakuju, to je teda navazující, takže takovýmahle věcmi už se tu nebudeme zaobírat, to, co minule bylo řečeno, ale samozřejmě diváci, pokud by se chtěli ještě doptat na něco, co tady nezaznělo, nebo budeme třeba se o něčem bavit a něco nebude úplně jasný, tak určitě pište a my vám potom v nějakou vždycky vhodnou chvíli rádi odpovíme v chatu, nebo odpovíme na to, na co jste se prostě v chatu ptali. Takže asi takhle. Takže dobrý, moje postava prostě zvládá teďka Torment 6, což vidíte, ty obtížnosti jsou teda prostě od normálu, až takhle Hard, Expert, Master a potom začíná Torment 1 až Torment 13. To je nejvyšší, tady můžete vidět na nejvyšší obtížnost. Jaký všechny ty bonusy dlouhou dodává. Dobu byl nejvyšší Torment 10 a vzhledem k tomu, že Torment 10 se vlastně farmil řekněme od 20. hodiny nový sezóny úplně bez problémů, tak přidali další tři obtížnosti. Jo, bylo to prostě málo. Dobrý. Tak, ale my teda dneska ukážeme šestku, protože to je tak nějak teda, co moje postava zvládne, ukládám to a přejdeme teda do hry. Jinak ještě řeknu, když se dělá takový jakoby základní pro, nebo když se boostuje postava, aby se dostala co nejrychleji na maximální level, tak nejvyšší torment pod 70. level, jaký můžete jít, respektive pod 60. pokud máte jenom základní Diablo, tak je torment 6. Vyšší nemůžete jít. Až na maximálním levelu se odemknou ty vyšší. Jasně. Takže teďka my jsme v Adventures modu, vidíte, že jsme vlastně teďka jakoby v pátém aktu ve městě. Jenže to, v jakém aktu nebo na jaký mapě jsme, teďka není až tak podstatný. Ale hnedka, když jsem si teďka otevřel mapu, tak už si můžete všimnout toho, že jsou tady nějaký plošiny, nějaký lokace vyznačený vykřičníkem. A máme tady právě Bounties, což vlastně přidává ten Adventures mod. To, co jsme ukazovali na minulém streamu, byla právě storyline, kde se svojí postavou prostě probíháte vlastně první a čtvrtý akt, kdy si pořídíte i Reaper of Souls, tak kromě toho, že ze 60. úrovně se můžete dostat až na 70., tak vám přibude právě pátý akt, ve kterém jsme teďka. No a právě když teda tu storylineu dohrajete, tak potom se vám odemyká vlastně ten Adventures mod. Ale i k tomu potřeba 70 nebo ne? Maximální level potřebuješ. Jo, takže až dohrajete story mod a dostanete nějakou svoji první postavu na 70. úroveň, tak se vám odevírá teda tenhle ten Adventures mod, ten dneska budeme ukazovat. No a tady teda vlastně máte možnost procházet všechny ty akty, první až teda ten pátý, pokud máte Reaper of Souls. No a v každém tom aktu právě můžete si splnit bounty a tady na každé téhleté plošině, vidíte, že to není ve všech zónách, ale na některých jsou tady tyhle ty vykřičníky, takže vlastně když ty úkoly v nich splníte, tak potom dostanete odměnu, ta je peněžní, v rámci potom ještě zkušeností a hlavně dostanete tady tuhle tu jakoby bedničku, kterou když si potom otevřete, tak vám z ní vypadne hodně šikovných věcí. Tak jinak děkuju za follow tady na Twitchi. Takže jinak takhle... z těch keší, co padají právě z těch bounty, z každého aktu padá jedna. Respektive z každého aktu je jedna cache a dá se jich získat vlastně neomezeným množství tím, že se vypne hra do menu a zase se vrátí zpátky do hry. Tak z nich padají... Já bych to možná ještě jenom přerušil, abych to ještě dovysvětlil, tak vlastně my bychom udělali, a jedno v jakým pořadí to plníte, když bychom vlastně splnili všechny ty bounty tady v pátém aktu, tak prostě ta bounty tady je splněná, takže potom můžeme plnit v prvním, druhým, třetím, čtvrtým, a když bychom splnili ty bounties úplně ve všech, měli tolik času na hraní, řekněme, tak ty bounties se vám objeví znova potom, až právě jak Radek říkal, musíte vypnout a zapnout hru a potom vlastně můžete to jít znova, teda kdybyste nevěděli co s časem. No, a co jsem právě chtěl říct, tak z těch keší právě padají unikátní legendární předměty, které padají právě pouze z těch keší. Takže tam jsou některé legendární věci, které jsou právě potřeba do některých buildů,
Já nevím, jestli to tady v rychlosti najdu. Jo, třeba tyhle boty, já je tady zahodím, aby se na ně mohl podívat taky. Tyhle ty boty, Illusionary Boots, že můžeš chodit skrz nepřátelé, aniž by tě prostě blokovali, tak padá... Jak by prostě řekni, jak se na ně control, podívám, když si jenom... Control. Jo, dobrý, to jsou takový ty věci, co přesně já neznám, jakož to nehraju. Samozřejmě Radek jako znalec zachází hodně do detailů, ale... Přece jenom tenhle ten stream je jakoby zaměřený přece na ty začátečníky, který třeba já, jako bys já jenom říkám, že z toho padají unikátní legendární věci, které no. jsou potřeba. Přesně tak. Takže já bych to tady jenom prostě vždycky potom nějak zhrnul celou tu myšlenku, co se vlastně snažil říct, protože já třeba v posledních dnech, kdy jsme to právě s Radkem tak nějak hráli, abych si nějaký ty paragon levely nahrabal, aby jsme tady dneska mohli tu ukázku udělat nějak trošku na úrovni, tak mi popisoval strašně moc věcí a já musím říct, že tak jako 30% jsem z toho chápal, protože těch informací, co mi sděloval, bylo tolik, že já jsem to prostě nedával reálně. Předpokládám, že i někteří další diváci to tak budou mít. Pokud se třeba jako na ten stream úplně soustředí. Takže jde o to, že tady v tom Adventures modu, tady z těch bounties vám padnou itemy, které nikde jinde neseženete, takže prostě musíte to dělat, abyste si teda udělali nějaký ten úžasný jedinečný gear přesně tak, jak chcete, a nebo si ho udělali podle někoho jiného, jak doporučuje. Takže prostě tohle to je třeba potom dělat. Dobrý, takže tímhle, Radku, asi my začneme tady tím bounties systémem. Jenom ještě teda popíšem, co nás bude čekat dál. Druhá věc. Misklik. Druhá věc, co tady máme, jsou potom ty rifty, které vlastně spouštíte tady u toho krásného obelisku. Jsou tady teda jakoby ty dvě úrovně, ten Nephilim rift, to je standardní, v tom si právě můžete zvolit, jakou obtížnost chcete, takže se od normálu až po ten Torment 13. Samozřejmě čím vyšší Torment level, tak tím lepší věci tam potom padají z monster a tím větší máte ty odměny. Jo, to se samozřejmě čím větší si dáte obtížnost, tím silnější jsou monstra, tím větší vám dávají damage, tím mají víc životů, ale ty odměny jsou prostě větší za to jejich zabití a za dokončení toho riftu. Ten Nephilim rift právě bere obtížnost podle toho, jak máte založenou hru. No. Což my teďka právě jsme ukazovali, máme tu Torment 6. Na rozdíl od Great Riftu, ve kterým si vlastně hráč vybírá obtížnost, jakou chce. Tím, že já nevím, do kolika tam má Mike vypsaný úrovně. 53. A, jo, a takže vidí, že level 60 je Torment 13 obtížnost, jakoby. A já na této postavě jsem udělal i trošku víc, takže já tam mám až do levelu 92, protože level 90 jsem měl splněný jako nejvyšší. A v těchhle těch jakoby vyšších riftech teda jednak si můžete navolit ty obtížnosti, zase čím vyšší level, tak tím lepší vlastně pravděpodobnosti máte na to, že vám tam padnou nějaký ty zajímavý itemy. Některé ty důležité itemy třeba padají až od určité úrovni zase pochopitelně. A k tomu právě, jak už tady můžete vidět tady z té animace, abyste ten vyšší rift vůbec mohli jít, tak potřebujete právě kameny, který padají pouze, když zabijete vlastně bose toho standardního riftu, toho Nephilim riftu. Rift Guardiana právě v základním Nephilim riftu. Takže já tady právě v truhle vidíte, že už těch shooterů mám 18, takže bych mohl teďka jít těch 18 vyšších riftů. A důležité je, 520, že... tak Radek to hrál na rozdíl ode mě. Ono je to tím, že jak jsem hrával sezóny, tak ono si nastřádali, že do normálu z těch sezón jednotlivých. Tak. A co jsem chtěl ještě říct, je přesně ta podstatná věc, že my když jsme teďka v partě 2, tak oba musíme obětovat ten svůj kámen, nestačí, že to obětuje ten jeden. Každý z party prostě musí dát ten svůj kámen, aby do toho riftu mohl. Je to vlastně vstoupit. Právo vstoupit do toho riftu. Takže když jeden si vybere, že chce jít 65, tak ty ostatní dostanou hlášku, jestli se chtějí připojit na tuhle úroveň. Nemusí, takže nepřijdou o kámen, nebo můžou, přijdou o kámen a ani to pak nemusí vlastně udělat. Jasně. Fajn. Takže teďka bych chtěl jenom potom říct, že teda Diablo 3, jedna kromě toho, že si nějak projdete ten vlastně příběh té hry, tu storylineu a dozvíte se, co tady prostě pro vás Blizzard jako dál v tom Diablo loreu vymyslelo, tak prostě levelujete tuto svoji postavu a vlastně jak tomu už tak bývá u Blizzard her, tak tahle ta hra prostě nemá reálný endgame, že by nějak opravdu skončila. Protože vy tady vlastně nemůžete vyhrát, vaším jediným cílem nebo možností je neustále zlepšovat ty svoje itemy spoustou různých možností, to že jo tady potom tohle to právě nemají lidi, kteří nemají Reaper of Souls, že jo, tady je potom ta kostka speciální, která vám tady upravuje různě moc itemů, to asi Radku nebudem ani procházet, tady jde prostě o to, že vy si můžete na těch jednotlivých vašich itemech vlastně rerollnout
vlastně změnit ty jejich jednotlivé schopnosti za jiný, které by vám třeba víc vyhovovaly do toho vašeho setu. To vás to zase nějaké resursy. Jo, to je zna u Mystika tohle to, no. Takže tadyhle třeba, kdybych to nějak jako ukázal, takže jo, třeba kdyby se mi tadyhle na těch náramenicích nelíbilo, že to dává o 13% víc životů, tak by jsem si to tady mohl replacenout a tady mám ukázáno, na co by se to potenciálně všechno mohlo změnit. Vidíte, že ta změna stojí peníze, stojí to zase resursy, které zase musíte získat tím, že rozeberete itemy, které nepotřebujete. Takže jako opravdu můžete tady strávit tisíce hodin a nikdy nebudete mít úplně to top, co by v té hře šlo, protože úplně na to všechno se dostat je téměř nemožný. Paragon levelů je ve své podstatě taky nekonečno. Takže ty lidi, kteří potom opravdu hrajou nějak extenzivně ten endgame, tak jediný, čím je ta hra vlastně potom asi pro ně zábavná, je tím, že oni vidí, že jim prostě rostou ty statistiky. Že prostě jsou schopní jít vyšší a vyšší levely třeba těch riftů, jsou schopní rychleji a rychleji zabít bose, jsou schopní rychleji projít storylineu. Jo, samozřejmě nějaký ty speedruny, no a potom vidí, že jim rostou ty čísla, takže jak už jsme říkali i v tom prvním streamu, lomeno potom těch záznamech, pokud vás prostě nebaví tenhle ten styl hry, kde vlastně jenom honíte větší a větší čísla, tak ta hra není moc pro vás. Na druhou stranu, jak jsem říkal posledně, mě to Diablo 3 třeba bavilo jako oddechovka, já jsem si to potom od toho streamu vždycky pustil denně tak třeba na půl hoďky, když jsem měl čas, abych právě nějaký ten gear zase nafarmil, nějaký goldy nafarmil a prostě na tu půl hodinku, když jsem si to zapl a třeba splnil jsem právě na té mapě nějaký ty bounties, tak jsem prostě pobyl nějaký monstra, bylo to poměrně jednoduchý funny a zase se mi trošku ta postava zlepšila, takže bylo to pro mě v pohodě. Takže pro mě i třeba na nějaký takovýhle občasný hraní, tak to docela jako baví. Pochopitelně asi bych to nedokázal hrát tak jako Radek, který to třeba hrál i několik hodin v kuse, že jo? Ano. Ale jo, o tomhle je prostě teďka Diablo. A ve svým podstatě o tom byla i Diablo 2 jednička, tam to fungovalo úplně vlastně stejným způsobem, že taky jako jenom tam se farmel bál, no. Ano, tam se, no ano, takže prostě je to pořád starý dobrý Diablo v tomhle tom ve své podstatě. Úplně někdy nechápu tu kritiku některých lidí směrem k tomu, který jako třeba vím, že se jim nemusí líbit nějaký ty změny v té hře, že třeba něco, co bylo předtím, vyhovovalo víc než teďka, ale ve své podstatě je to pořád o grindu ta hra, jo. Takže jo, to je asi tak. Samozřejmě, když to potom hrajete v partě, ještě kecáte o všem možným a přitom zabijete monstra, tak zase ve své podstatě se bavíte s nějakýma lidma, s nějakýma kámošema a na pozadí něco děláte, že jo, takže zase je to třeba pro vás Diablo, no, takže potom je to taky trošku jiný zážitek, ale tam spíš ten zážitek dělají ty lidi, kteří jsou s váma v té partě, neřekl bych až tolik ta hra, jo, takže jo. Prostě taková ta klasika využití Diabla z mýho pohledu teďka. Tak, než se teďka já jenom řeknu, v chatu na YouTube bylo pár komentářů, první, tak, jak jsem k tomu chtěl přejít, že no. Na začni. Torment 13 není GR 65, ale 60, jak už jsme ukazovali, potom poznámka bokem, na Twitch stream nejde koukat přes Twitch aplikaci, ano, to já vím. Nevím, jestli ostatní se k tomu názoru taky dostali, ale když koukáš na Twitch aplikaci, že jo, tý desktop aplikaci, na jakýkoliv stream, tak se zasekává každých 5 vteřin přibližně, takže na to fakt nejde koukat. Takže Twitchi nefunguje ta aplikace, jo, jinými slovy. A pak tu byl dotaz, kdy bude další Arma 3 od Majka. Jo. Arma 3 videa jsou ještě nějaký nachystaný k vydání. Jinak dneska jak Radek, tak já streamujeme Full HD 60 FPS, takže kvalita na obou streamech by měla být prakticky totožná, což mi dělá radost a zatím to tak snad i vypadá, takže potom diváci můžou nechat nějaký feedback. Jinak Radek naposled si něco udělal s kvalitou zvuku a taky dneska nepoužíváme Skype, ale už tím spí konečně, protože naposledy jsem na tom YouTube, kdy jsem se díval na ten Radkův záznam, já jsem tam zněl fakt jako robot, jo, to bylo šílený, takže snad je tentokrát lepší po té zvukové stránce. Jinak potom tady byla samozřejmě dotaz na mě, kdy, nebo jaký další videa lidi, na jaký se můžou těšit. To jsem teďka říkal na posledních dvou streamech, takže pokud jste tady nebyli, pokud se ten, kdo se ptal, ale ten to myslím byl, když jsem to tam říkal. Takže já už se nechci opakovat, ale jsou tam nachystaný ty Arma videa, další videa z Total Waru, ještě s Radkem, jsou tam nachystaný dvě bonusové videa, to nebudu prozrazovat, co to je, jsou tam Wargame videa. Tech Talk snad teďka v nejbližší době natočím, na to jsem bohužel pořád čas neměl. A to je asi všechno, co teďka vytáhnu. Jo, potom je tam ještě to Chivalry video a ještě další potom záznamy starších streamů. Takže asi to tam teďka tak nějaké. Tak a potom Star Wars Empire at War, to nebylo tas na mě, výborně. Jinak na to jsou na kanále videa.
A potom tady byl dotaz Radku na tebe, jestli jsi dávno koupil nějakou novou hru na Steamu. Nevím o tom. Myslím, že ne. Nekoupil, nějaký jsem si stáhnul free hry, ale teď naposled, nevím, kdy jsem naposled něco kupoval. Jasně. A jinak, Radku, Diablo 3 je z roku 2012, pokud se nepletu, že jo? A Reaper of Souls vyšlo v jakém roce? Vyšlo na všechny platformy stejně 2014. Už 14, aha, tak to jsem si ani nepamatuji. O dva roky po. Bylo to už dávno. V každém případě, tak asi se už tady nebudeme ničím dalším zdržovat. Tadyhle ještě byla otázka, kdy vyjde finální Shogun bitva, no až vyjdou videa, který byl ještě natočený předtím. To znamená, tak jako do týdne, do dvou by to mohlo být. Když se ještě vydávají samozřejmě jiné hry mezi tím. Jo, potom jsou tam ještě Stellaris videa, pochopitelně. Jo, a videa z toho, Starship Troopers. Jo, to tam taky ještě je. No, vidíte, tam je tam toho docela dost. Tak. Jo, a prosím vás, ještě jedna důležitá věc pro ty lidi, co byli na pondělním live streamu. Ať už který se teďka dívají na tohle live, nebo se budou na to dívat z záznamu. Nevyjde z toho záznam, protože se mi rozbili data na disku. Jakože rozbili hodně podivným způsobem, ale prostě záznam nebude. Takže ty, co tam v pondělí byli, kde jsme hráli Vesnot a potom Chivalry, tak měli jedinečný zážitek a nikdo další už ho nikdy neuvidí. Protože prostě můj počítač si řekl nope a rozbil data na disku. Nepochopitelným způsobem. Dobrý. Takže ale teďka asi, Radku, už se teda pustíme ano. Do jednotlivých tady těch bounties, s čímž teda začneme, takže vezmeme to asi od spodního levního Já bych nezačínal pátým aktem, ten je vždycky nejhorší a nejdelší. Jo, dobrý, tak začneme prvním. Prvním, OK. OK, tak půjdeme do kam? Fields of Misery. Já to většinou beru zleva, zleva nahoře, doprava dolů, jak to jde, tak nějak pořadí. Jana. Tak. Jinak ten StarCraft křížník, ano, ten lítá kolem mě, ten mi sbírá goldy, to je můj úžasný ano, pet. Tak a Radku. Jinak teď na mapě vidíš fialovou šipku. Ano. Tak ta fialová šipka je vlastně v adventure modu na torment obtížnostech. To ukazuje na Keywordena. To je elitní mob, který má... Ano, tamhle to je on. A je to elitní mob, ze kterého padá klíč k další věci, která je pouze pro adventure mod, kterou si ukážeme záhy. A jde vlastně o Uberbose, jak byly v Diablo 2, tak tady jsou řešený přes klíče, který padají vlastně stejně jako v Diablo 2. Stejně jako v Diablo 2 ze speciálních mobů, ale tady jsou aspoň označený na mapě oproti dvojce. Krok. Tak, díky za follow na Twitchi. Takže právě, já jsem tady chtěl říct jako tu důležitou věc teďkou, jak prostě nehrajeme story mode a vlastně hrajeme prostě tu bounty ve své podstatě, tak nás nezajímá tady zabíjení těch mobů kolem, my hlavně primárně prostě chceme se dostat k tomu objektivu a splnit ho co nejrychlejš, protože za to jsou potom největší odměny, jo, takže my tady spoustu těch monster prostě obejdem, přejdem, protože nás asi podstatně jenom zdržujou, jo. Ten finální reward, když vlastně splníte všechny ty bounties, je daleko větší než tím, že bychom se zdržovali tady zabíjením každého nepřítele. Jo, což vlastně potom pro tyhle ty grindovací hry je nutné si uvědomit, že tohle to je strašně důležitá věc. Jo, že vy vlastně za nějakou jednotku času potřebujete vlastně nahrát co nejvíc expů, peněz, gearu, jo a tak. Takže vidíte, že tady je truhla, ani jako neotvíráme, nezajímá nás to, my prostě potřebujeme jít za šipkou ve své podstatě. No, jinak, Majku, občas se na zemi objeví takový kolo, tady to, teď v tom stojím. Jo. Tak když stojíš uvnitř, tak ti to zvedá o 20% damage. Jasně. To jsem právě chtěl taky... To je vlastně abilita jednoho legendárního prstenu, který mám na sobě. A speciální... Vlastně, řekněme, že je to taková feature, ale on je to spíš neopravený bug, na který jako očividně nechtí nějak šahat, je to, že když má ten Oculus Ring na sobě, ale Blood Goblin, zabít. No, tak tohle se chcem, no. O, ano, dělám dojem sám na sebe, to je vždycky nejlepší hláška. Dobrý. Je to mrtvé a padly z toho hodně dobré věci, to chceme. Ano, hodně shardů. Hodně shardů,
Shardy jsou dobré, za ty se nakupujou super předměty. Co se vlastně týká těch shardů, ty padají jenom z těch goblinů a potom z riftu, nebo se dají se na ty ještě jinde? Padají z Guardian, z těch Blood Goblinů, z Rift Guardianů a vlastně z Rift Guardiana v Great Riftu. Jo, takže jenom z riftu a goblinů, jasně. Tak. Ano. To jsem chtěl slyšet. Dobrý, jinak za tyhle ty shardy potom se kupujou u speciální obchodnice náhodný itemy. Ano, no. Dávám to náhodný item dle vašeho výběru, jako typ si vyberete a potom nám to dává různě náhodný. Je to v podstatě gamble takovej, jako no. z Diabla 2. No, ale někdy z toho máte dobrý hodně věci. No, tak jinak abych to dopověděl s tím Oculus Ringem, tak ten Oculus Ring, když ho mám já, v katedrálu. Ten Oculus Ring, když ho mám já, tak ono by to mělo dávat, že já když na někoho zaútočím, tak to náhodně spávne ten kruh. Ale já teď nebudu útočit a útoč ty a uvidíš, že se spávne taky. Jo. Jo. No. A to je právě ten jakoby nefixnutý bug, který oni tam nechávají, protože jako ničemu to nevadí a stačí ti pak jeden Oculus Ring na celou grupu. Jo, no. Že ostatní můžou mít zase jiné itemy, které dávají zase jiný boosty. Jinak Radku, potom se tady prosím tě na chviličku i nezastav. Já jsem právě chtěl ukázat ještě teda, jak máme udělaný postavy, no aby teda případně lidi věděli. Takže co se týká statu na mý postavě, tak aktuálně to vypadá tak, že mám teda skoro 1,5 miliona damage, ale to tady s těmhle buffama. Takže jak vidíte, nám hotovou žádnou setovku, jen jsem si tady prostě naházel pár taky gemů, co mám, ale ani nemám všecky. Takže kde bych mohl mít ani ty nejvyšší úrovně. V každém případě prostě s tím letím tak nějak ten Torment 6, možná i 7 bychom zvládli s tím, že Radek teda supportí. No, já se support monkem mám 66 000 damage. Ano, Radek právě jde speciální build, aby tady ve svým podstatě mě jenom podporoval a já jsem tady ten damage dealer. Takže podle toho to taky vypadá, jinak schopnosti, které já teďka používám, jak můžete vidět, jsou elektru. Tady mám na tom runu, která mi vlastně dělá modifikátor ten, že každým zásahem mi to generuje ještě víc Arcane Poweru naspět, abych mohl používat primární svoji damageovací abilitu a to Disintegrate, což je asi pochopitelný. Jinak tady mám tuhle tu runu, která mění damage do fireu, aby to dávalo, protože já pochopitelně stavím právě build na Fire Mage, který teďka, nebo Wizarda, Fire Wizarda, jak se to tady jmenuje, tady je asi teďka v Diablu 3 v aktuální verzi hry prostě nejsilnější, takže se moc nehrá nic jinýho, jak mi Radek před chvíli potvrdil. No. A já se právě snažím vlastně postavit i tady tenhle ten build Firebeards v Finery. A zatím z toho máme jenom jeden item, ale snad se to brzy trošku vylepší, takže až to budu mít kompletní, tak právě všechno, co dává u mě damage ohněm, bude super a úžasné. Jinak potom ještě můj damageovací spell je tady ten Meteor, tady s tím modifikátorem, že jich to sešle 7 menších. Ale to je hlavně kvůli tomu, že já když někam útočím, tak vyvolá jí ty šutry taky, protože já mám právě u sebe tady tenhle ten úžasný item, který jak vidíte dělá to, že když právě třeba ten Arcane Torrent nebo Disintegrate nebo Rate of Frost vykástím, tak je tam 143% pravděpodobnost, že to taky sešle právě nějaký to další kouzlo útočný tady z toho mého výběru, jelikož já tu mám jenom jedno útočný kouzlo tady na čísle 1 a 4. Ono se sesílá vždycky, ale má no. zvýšený damage o 143%. Jo, ten spell, který kástíš. Jo, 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 má zvýšený damage, takhle. No, takže vykástí to prostě ty meteority, takže já vlastně mám free spell zadarmo, a který ještě dává větší damage, než by normálně měl, takže, což u té kouzelnice je teďka super. Vzhledem k tomu, že máš právě jenom ty meteority jako jediný jiný damageovací spell, tak to se kástí vždycky. No právě je to jsem myslel na těch číslech 1 a 4, ty ostatní jsou podpůrný a tohle to je teleportér, že aby jsem se rychleji posouval, tak to kástí jenom tenhle ten typ, kdyby tam bylo víc, tak to budu náhodně vybírat. Co se týká dál toho mýho buildu, tak teleportace je jasná, že o to mám ten dvojitý teleport, aby jsem se rychle někam dostal. Potom Magic Weapon pochopitelně tady s Forge Weapon runou, aby mi to vlastně zvyšovalo damage o 20%, což je přesně to, co já chci, že jo. Takže ono vlastně teďka... Můžu já si ty itemy vypnout, když už jsem vykástil ty schopnosti jejich, nebo ne? Když změníš runu, tak se ti jakoby vypne. Jo. A nebo dole v, na to, že jo, jakoby v tom buff baru, jo. Nad action barem na něj klikneš znovu. Jasně. No, je to teda, je nešlo, ale... Ja? Ne, teď už to šlo, já. Jsem si jenom překlik. Takže právě, když já ty
schopnosti zapnutý nemám, tak mám damage jenom 1,2 milionu. Když je aktivuju obě, tak se dostanu na 1,5, že jo, takže to jsou prostě pro mě boostry. Takže používám tohleto, potom by jsem ještě mohl používat ten Energy Armor, který v své podstatě taky vám může zvyšovat critical change o 5%, to je asi to nejlepší, co se tam dává, že? Jo. U toho familiara? Ne, u toho Energy Armoru ještě, že říkám, že ten nepoužívám, protože mám místo toho ty meteority, že jo. Takže jo. Tam, jo, to ještě můžete si právě zvýšit jinak critical change. Jinak ty bys mohl mít, místo toho familiara bys mohl mít teď ten Energy Armor, protože ty nemáš celý ten Firebird set, takže nedostáváš bonus ze třech fire spellů různých. Jasně. Když je jedneš. Jo, to bude lepší teďka pro mě, no. Takže si to můžu rovnou prohodit. A teďka sice ten damage se mi asi trošku možná malinko, ne, dokonce se zvýšil ještě, o, dobré. No, protože critical hit chance a critical hit damage jsou multiplikátory k damage. Jasně, a ono se to rovnou do toho započítává, já jsem si právě nebyl jistý. OK, dobrý, takže takhle a jinak Radková postava, já ty vlastně můžu inspektnout nějak. Ano, klikni na mě pravým, vlevo na tom obrázku view profile a mělo by to ukázat přímo hrdinu, který ho mám aktuálně vybranýho. Dobrý, takže Radek na svém YouTube streamu to vidí, já už to vidím taky teda, takže Radek prostě je to Melonia čtvrtej od spoda. Jo. A když si dáš Praši inspect, tak vlastně vidíš ještě konkrétně i co mám v té kostce za různý věci přidaný. No. Že Radek prostě přesně ví, co si kde rozhodit, aby to bylo tak nějak maximální a ideální. No, úplně nevím, ale vím, kde to najít vždycky. No jasně, tak oproti mě řekněme, že je ten zkušený, takže jo, má tady spoustu šikovných věcí na to, aby teda mohl dělat to, co dneska dělá, to znamená se mě supportí. Dobrý, tak asi můžeme vyrazit dál, jestli ještě tady nebyly nějaké otázky v chatu, aby jsme to asi reagovali. Tak já koukám, jestli je to Rehy v chatu psal, jestli se má připojit se svým Demon Hunterem. Pokud to je Rehy teda. Myslím, že ne, protože... Tam možná stubila, my jsme to říkali na minulém streamu, že do dalšího... Jako připojit by se mohl, ale má moc velký damage. Jo no, jako my jsme si to tady museli trošku nachystat a jak říkám, byli tady dneska dva lidi, co chtěli hrát s náma, nakonec se oba omluvili, takže nějak teď už to nebudeme komplikovat. A projdeme to teda nějak všechno do těch 10. Možná to stihneme i dřív, potom bychom zahráli případně něco jiného. Dobrý, takže to se teďka týká toho našeho nastavení a jinak tady byla otázka ještě technická. SLI u NVIDIA, GeForce karet nelze využít ve všech, v některých hrách to nefunguje, v některých aplikacích to nefunguje, některé ty grafiky to nepodporují obecně. Na Twitchi někomu připadá, že hra na hlas, tak to ještě když tak napište, já to případně ještě stáhnu. Ale já jsem už ji právě stahoval docela dost, musím říct, takže mi to teďka přišlo docela OK. Ale klidně to teda ještě o pár procent stáhnout můžu. Efekty možná. Já se vždycky dívám do směšovače, jak to vypadá. Tam to vypadá fajn. No, vždycky náhodní eventíky, co jsou tady. Postavy, který člověk nalezne. Tak. Ty jsi to na ně zhodil. Ano. Tak, ty nám stojí v cestě, tak je odpravíme, ale moc se tady nějak zdržovat kolem a dokola nebudem. Tak, tenhle ten quest už bychom konečně mohli splnit, ne? Všema těma tvýma buffama možná ano. I. Tady z tyhle věci padají hodně dobrý itemy, takže to si zahrajem. To vyplatí. No, množí se pěkně. No a jak je právě vidět, tak já na tu čarodějku jedu úplně ten nejjednodušší ve své podstatě jakoby skill set, že prostě všechno zabijím přes ten disintegrate, že jo, což je prostě u té čarodějky to nejjednodušší a vlastně i nejefektivnější ve své podstatě. Pokud nemáte vysloveně postavený build úplně na něco jiného, třeba na Archona, že jo. Ale to stejně většinou úplně nefunguje ideálně. To je takže tady jsme hotoví. Ano. Takže tak můžeme do... Když nás to zajímá. Asi na Skeleton Kinga. Jo. Takže to je... kde? Royal Crypts. Jo, Royal Crypts, jo. Tak stihne to? Nestihne. Ha.
Tak ten support Monk, kterýho já hraju, tak on je v podstatě úplně zbytečný, jo, na této obtížnosti. Jo. On se hraje až jenom vyloženě na puše prostě velkých riftů a jakožto velkých, já už jsem to vlastně ukazoval, když jsem si překontrolovával build, což můžeme se podívat vlastně v oba dva, až to tady dočistíme. No. Když dáš Shift L, zmáčkneš. No. A vybereš, nahoře je ve filtru, budeš mít solo Wizards, tak si přepni na 4 players. Mm-hmm. A vlastně v těch prvních vidíš, že je Monk, ten Necromancer, Wizard a Barbar. Jasně no. No, mě se tady snaží zabít nějaký. Já dělaj bordel, no a co v tom mal teda vidět? Když klikneš pravým na toho Monka a dáš View Hero Details, tak takhle vlastně i pro toho Wizarda a pro všechny ty klasy se vlastně můžeš podívat, jak oni mají udělaný ten build. Jasně. A když dáš Close, tak uvidíš, že vedle těch men mají, že udělali Greater Rift level 143. Mm-hmm. Jo. Což je, pěkně prosím, Torment 29? 28, jo. Jasně. A udělali ho za 14 minut. Takže vlastně v tomhle tom se člověk může tak nějak inspirovat to no, případně, tam si, pak si vidíš, set, no. Ano, tam v těch leaderboardech vidíš prvních 1000 vlastně lidí, nebo prvních 1000 skupin, tady v tom případě, který to odehráli. A uvidíš, že málo z nich nemá nějaký ten build, který mají ty první, jo. Takže prostě fakt na ty super vysoký úrovně už je prostě jeden build pro každou klasu a ten se jede. A já, jelikož nemám Monka, co umí skákat, protože support Monk to nepotřebuje, tak já to musím obejít, Mike to může teleportem přeskočit tady. Jo. A vlastně jediný případ, tenhle ten support build, kdy Monk má nižší movement než ostatní klasy. Tak jinak, jak je to u mě s těma zvukama, nebo případně u Radka, je to dobrý, nebo to mám ještě víc stáhnout někde? Stačí říct. Já jsem si to testoval před streamem, přišlo mi to kinda OK. Tak, tohle to jsme dělali na minulém streamu, ale v rámci storyliney. Jo. Už nás to zajímá trošku z jiných důvodů. Ono vlastně vždycky, když se dělají ty bounties, tak je třeba porazit, že jo, toho hlavního bossa v tom aktu, že jo, abys to udělal. Hlavního ne, ale jednoho z tří bossů toho aktu, tak z 95% tam vždycky je nějaká bounty na toho bossa. Jasně. No, ono jde právě o to, že kdyby Radek vzal teďka svůj main charakter, že jo, Monka, tak by toho Skeleton Kinga zabil jako jednou ranou. Ano. Na tuhle obtížnost. Možná ano. I na Torment 13. I na 13, no. No. Takže úplně jednou ranou ne, na 13, no. No, ale zabil bys ho tak během vteřiny minimálně, řeknu. No, spíš pěti, no. Ty jo, až pěti dokonce. No, to je teda šílený. No, takže tam potom prostě vidíte, jak když máte úplně optimalizovaný ten gear a všechny ty násobiče toho damage, že jo, tak prostě jste úplně jako na jiném levelu a můžete právě dělat potom věci. Jo, že třeba můžete potom zabíjet monstra, který má miliardy životů, no, desítky miliard životů, no, to je bez problémů. Tenhle skeleton má 5 miliard, jo. No. Takže potom už se dostáváte do trilionů, bilionů a tak, jako. No. Kolik ty tam máš na tom main charakteru damage na těch abilitách vlastně? No, jakoby základní damage mám 1,7 nebo 1,2 milionu podle toho, co mám za zbraň. Ale ta abilita, kterou dávám damage, tak jí mám zvýšený damage asi o
přes všechny multiplikátory asi o 25 000%. O 25 000%, ok. No, přibližně tak, no. Dobrý, počkat, my jsme to vlastně ještě nedodělali, ano. Co? Ne. Tak ještě... teď Caverns of Arané. Jo. Ok. Tak jinak zatím si na zvuk nikdo nestěžuje, takže já to asi nechám. Já to je tady. Já. Pouta malých pavoučků. Jo, a to je vlastně jedna z věcí, která potom v Riftu není. Jak se mi, že jo, teďka dole načítá, že jo, ten killing spree vlastně. No. Tak, že jo, v Riftech tohle to není, to je pouze, když se dělá. Ve velkých Riftech to není. No. Au. Ty jsi umřel. A jsem si nedal ten. Jsem si nedal... Schyboval. Jsem si pod sebe neplácnul tohle, no. No. A vybouchl jich 6 na jednou, takže... Už trošku zabolí, no. Maria. Všude lezou pavouci. Tak jsme v síních pavoučí královny. No jo. Jo, po takových průchodech těch hrdin už by těm pavoukům ale mohlo dojít, jakože vylízat nemá smysl. Tak víš co, oni si to po resetu hry nepamatujou. Aha, to je smutné. Jak tady vidíte, že žádná šipka vám neukazuje, kde to máte splnit, tady prostě musíte... Až když seš dost blízko k tomu. No, jo no, samozřejmě, potom už se to jako tak nějak jako zvýrazní, když už to člověk jako jo, jednou najde. Jo, teď se objevily všechny no. 4 třeba. Já jo. No a... Když prostě potom hrajete to Diablo, tak tohle to děláte prostě po většinu času, no. Pořád dokola tohle, no, takže... Jo. Prostě grind typ hra. Zabijíte, získáváte prachy. Za ty prachy potom utrácíte například za... Oj, počkej, ten je nebezpečný. Za to, že si třeba vylepšujete ty gemy, že jo, ty šperky do těch... do toho vašeho gearu, nebo potom právě si měníte třeba ty schopnosti na jednotlivých těch vašich předmětech. Já se však vrátím, jo. Ne, zapě. Tak. Dobře, no, že to ty, tak tě zachráním. Nemám jo, žádný právě damage. Právě o to jde, Radek jako nemá damage, takže on jim prakticky nic nedělá. Dobře, tak já si vezmu druhou zbraň, se mě staračí. Zní to rozumně, říkáš, jo. A dneska se hraje dokdy, je to napsaný to, i v napise no, běží stream? To nahoře, u mě určitě. A běží to i v textu nahoře? Je, asi tak. To jako vždycky, tak já se rychle podívám, jestli mi náhodou nepadlo něco použitelného, ale vypadá to, že jako obvykle nie. No postupně, jak ten gear přece no máte potom lepší a lepší a specializovanější, tak jako to stávám méně často, že by vám něco vysloveně jen tak jako náhodou padlo použitelného. A přemýšlím... O. Ještě jsme ještě nezapomněli něco říct podstatného tady k tomu, ale myslím si, že nakonec možná i ne. O. Nevím. Myslím, že ne. Mám se další Legendary Portal device, jo, já už jich mám. Já vlastně skladu, jo, tady. No to si pak ukážem, dojedeme vlastně jeden akt těch bounty, aby jsme viděli tu cache, co z ní padá. Pak uděláme jeden malý rift, velký rift a pak si dáme třeba ty uber bosse. Jasně. Ukážeme prostě všechno, co je možné. No. No, ne úplně všechno, ale řekněme všechno. No, tak kromě těch challenge riftů ve svý podstatě to téměř je všecko. Jako no, pak jsou drobný rozdíly tady vpravo. Jo. Pak jsou akorát drobný rozdíly, když se jdou ty super vysoký rifty, že to, co půjdeme my, tak tam bude všechno umírat víceméně okamžitě. A to, co se chodí pak právě s tímhle svým support buildem a jakoby ve skupinách, tak to jsou rifty, kde většinou trvá tak třeba minutu, než zabiješ jednu elitu, jo.
Jo, takže vlastně, takže no, tam se vlastně prochází přes ten rift a furt jenom nabaluješ moby na sebe a postupně procházíš dál a oni postupně umírají. Jasně, no. No, tam už prostě mají takový HPčka a damage, že je to potřeba hrát trošku jiným stylem, no. No. Tak, my jsme hotoví, kráva. Takže... Kráva, je! Yeah! No jo, máme tu krávu. Zázrak. Tak, poslední bounty v tomhle aktu. Vyčistit měsíční klan jeskyni. Tak. Pulse of Reflections. Jo, tohle je další věc, co je pak jenom v Adventure modu. Pulse of Reflection. A to přidává vlastně bonus ke zkušenostem až na 25% levelu. Já myslím, že teď žádný nemá, že jo? Když se podíváš dolů, máš modrej ten experience bar. A když se vezmou, tak bude zlatý nebo žlutý. A máš tam takovou tečku, jakoby vidět. A ta tečka je kam až vlastně máš bonus těch zkušeností. A když vlastně ukážeš na ten experience bar, tak vidíš, že máš 25% bonus ke všem zkušenostem až do tolika a tolika zkušeností. Takže já mám ještě 3,9 miliardy zkušeností, ještě mám bonus. Třeba. Jsou to velká čísla prostě. Ano, nemalá. A jinak právě ten support monk se hraje tak, že on běhá vlastně dopředu a sbírá všechny moby nahromadu, aby je ty ostatní mohli zabít. Přesně tak, jak dělám ve svý podstatě já. Radek je přitáhne k sobě a já je všechny tím disintegratem, že jo, společně tak nějak dezintegruju. Takže pochopitelně i ostatní charaktery mají nějaký takový, že jo, plošní schopnosti jako já. No, no, no. Prakticky všechny skilly, co jsou v téhle hře, až na výjimky, dávají area of effect damage, neboli damage více než jednomu nepříteli najednou. My jsme to tak nějak řekli. Ano. Tak. A jinak jestli teda někdo náhodou nemá v tom nadpise tu dobu konání streamu, kdy od kdy do kdy, tak já jsem to tam aktualizoval hodinu před začátkem streamu, takže jestli si to někdo otevřel to okno už předtím, tak OK, v tom případě tam má tu starou původní informaci, kdy je začátek jenom, takže točí. Tak tenhle goblin, kterýho jsme teď zabili, ten no. Managerist goblin, tak ta legendární věc, co ti padla, tak to je pet. OK. To když je to jednoslotý item a když ho použiješ, tak dostaneš vlastně toho peta, který ho to znázorňuje. A vždycky padají různý, jo. Je jich strašně moc těch různých petů, takže třeba z jednoho goblina může třem lidem ve skupině padnout jeden a ten samej pet a čtvrtý mu padne nějaký jiný, jo. To, je to úplně náhodný. Vidí mrtvolu, kopne do ní. Ano, přesně tak. Je, goblin! Vidíš. Goblini jsou důležitý. Bez goblinů by Diablo nebylo 3. Tím, co je? Že přes těch předchozích nebyli, že jo? Ne. Ale. Říkám, že si nevybavuju. Ano, jsem nezastavitelný na tenhle na tuhle tu úroveň jako už docela i jo, no. Ale zvednout ten torrent, tak... To je teda torrent. Torment. opět úrovni nahoru, tak bych tady prakticky nebyl schopen kohokoliv zabít. Ups, ten trošku přehlíd. Já, tamhle je. Ještě pět. Šest dokonce. Ne, přesto. To je hrozný, ty mě mají mapy, já to opakuju. No a právě tím, že Radek supportí, tak to mě vlastně i léčí, že jo? Jo. No, jinak kdybych to hrál solo,
tak by to vypadalo úplně jinak, že jo, protože já teďka můžu vlastně jenom stát a používat ty svoje spely. A tím, že prostě Radek fajtí, tak mě léčí. To znamená, to, že já to... moc nemusím moc nic dělat, že jo. No, no, no. Jinak to je jeden z mála achievementů, který mi chybí u mnicha klasy. Dvě miliardy životů nahýlovat. Jasně. Tak já se vracím do města. Takže kdybych to hrál solo, tak tam furt musím pobíhat kolem, regenerovat, že jo, energii na spely a tak, tady prostě to díky Radkovi mnohem jednodušší. A jinak, my jsme se o tom vlastně bavili, než jsme začali streamovat, že pochopitelně teda, když jsou v partě dva nebo více hráči, tak s čím víc hráčů, tak tím jsou právě se monstra silnější, mají víc HPček, zvedá se jim i damage nebo jenom HPčka? Damage a HPčka se jim zvedá akorát. Ale nevíme o kolik jako per hráče, to jsme nezjistili. Já se podívám, zkusím to najít. Zkus se podívat, kolik vlastně každý další hráč v partě zvyšuje teda jakoby náročnost těch monster. A pochopitelně, ale potom, když jste v partě, tak zase těch monster je i víc, ne? Nebo je furt stejně, jenom jsou silnější. Něco z toho to bude, ale zase rewardy jsou větší, tím, že prostě si to vlastně... No, vy si to děláte těžší a zároveň se tohle sortnová tím, že těch hráčů je víc, že jo, takže to se to nějak balancuje. Ale jinými slovy, co se snažím říct, je to, že pokud to hrajete aspoň s jedním spoluhráčem v partě, tak prostě je to lepší, protože jakoby ty odměny jsou zvednutý za ty monstra, nebo to, co nacházíte v těch truhlách, nebo to, co právě teďka my dostaneme za celou tu bountynu. To znamená, že prostě... Zvedají se goldy a zkušenosti pro hráče a damage a health zdravý monster. Jinak, co se týče těch goldů a experience, tak se vlastně můžeš podívat do svého charakter listu, do detailů. No. A když si jedeš úplně dolů, tam je adventure. Já to najdu kde? Kde to najdu? To je zase na tom Ctrl L, nebo? Ne, v charakteru. Na Cčku. V detailech hráče. Jo, takhle, jo, já jsem si... Jo, rozklikni si detaily. No, ano. A seď úplně dolů, tam je Adventure a máš Magic a Gold Find. Jasně. Jo, a víme, že jsme na Torment 6, který přidává kdo ví kolik goldů jako bonus. A vidíš, že máme 4000, respektive, že já tam vidím 4303. Já bych se podíval... Tady se to fakt nepíše už, ježišmarja, to je blbý. No se podíváme pak do menu, ale Torment 13 je asi 1600, jo, takže... Jasně. Jo, a Magic Find máš 10% navíc. Jo, a ten Magic Find je právě z bonus hráčů. Vlastně já se můžu ze hry odpojit a uvidíš, o kolik se to změní. Je to 1,1krát, no. To tam vidět. No, měnilo se to? No, samozřejmě. No, takže. Jo, takže zase, velice komplikovaně, co se snažil jsem se říct, bylo to, že prostě hra vás motivuje k tomu, abyste hráli v partě, protože potom máte zase větší pravděpodobnost, že vám padnou lepší věci v kratším čase. V partě tak, je to jinak. Jednodušší, protože každý hráč, že jo, přidává navíc nějaký damage a survivalitu, nejen sobě, ale i celý partě. Ale zase je to těžší, protože se přidává damage a zdraví monstrum. No ale pořád ta procentuální pravděpodobnost na ten lepší, že jo, drop gear, se vyplatí, no. Ano. Dobrý, takže tady jsme nám nic použitelného, jaká novinka. To můžu zahodit. Tak, tohle můžu zahodit. Tak jinak, jak jsme udělali všech pět bounty, tak vlastně na mapě se vedle ikonky města objevila bounty reward ikonka. A to je vlastně, že když se pokecá s Tyraelem tady ve městě, tak on nás odmění za naše za náš progres proti zlu, tím, že nám dá tu cash. A XP teda... a goldy nějaký navíc. Jo, jsme dostali tu odměnu. Zase, kdyby jsme to hráli na větší torment obtížnost, tak ty rewardy budou větší. Jo, takže prostě od té obtížnosti se odvíjí potom všechno ostatní. Tak já když to otevřu, tak ze mě vypadne tohle. Jak vidíte teďka, že hnedka můj Battlecruiser šel sbírat goldy. Nebo to byly ty shardy, něco zvedl z toho teďka. Jinak tady z toho padají i ty shardy, ty blood shardy, ale padají jich strašně málo, jo.
Jasně. Takže vidíte, že mi z toho spadla jedna nějaká legendárka, nějaký další itemy, gem mi z toho spadl a hlavně, co z toho často padá, jsou právě tyhle ty plánky pro kováře a zároveň potom pro toho šperkaře, abyste mohli dělat ty lepší šperky. Takže já tady kováře naučím věci, které jsem ještě neznal. A právě co se týče těch vlastně těch gemů nebo těch úrovní kamenů právě od toho šperkaře, artisana, tak padají jenom z těch bounty. Nejdou získat nijak jinak ty plánky na ty dva nejvyšší týry kamenů, než z bounty. Jasně. Vidíš, když jsme u toho, já bych si tady mohl nějaký nový topáze udělat. Abych si to mohl vrazit do gatí, tak říkajíc, ať to zní jakkoliv. Protože to je přesně to, co teďka bych potřeboval. Čekat, a nemám, já už jich nemám jich dost furt, sakra. No nic, tak si dáme tenhle. Bych ideálně potřeboval tady tyhle ty Royal. Ty už dávají 220, no ale tak spokojíme si ze 160. Tyhle? Ne? To jsou, počkej, já mám... To jsou ještě ty další. To jsou ještě ty další právě, no já mám ještě ty pod tím, no. Já mám jenom ten Royal, teďka level, co mám. Jinak ono je vidět, jakou klasu já jsem hrál nejvíc, protože tědlech mám 10 a zelených mám 104. Mhm, no jasně, no. Fajn, a jinak tyhle ty věci si právě nemůžete předávat, ty jsou fixní pro váš ten účet. No, všechny gemy můžete zahodit, ale druhá strana je nemůže sebrat. Jo, no. Takže právě samozřejmě jsou tady některé itemy, které takhle si dávat nemůžete, protože to by hrozně vám zjednodušovalo tu hru. Takže asi tak. Jinak ještě k těm dropům. Jakákoliv legendárka, co spadne, tak všichni hráči ve hře, i když oni ji vlastně nevidí, protože je instancovaný loot pouze pro hráče samotného, tak příklad, kdyby mně spadla nějaká legendární zbraň, řekněme tadle, v tomhle hraní, co teď máme, tak během dvou hodin já ji můžu hodit na zem a kdokoliv, kdo byl ve hře v té době, kdy padla, pokud se nejednalo o boss fight a ten hráč tam nebyl, tak ji může sebrat. Jo. A ono vlastně dole u těch zbraní je napsaný level, jaký je to potřeba a že už je to account bound. To znamená, že to vlastně, že to patří už pro tenhle účet a nikomu jinému. Když padne legendární věc, já nevím, jestli máš nějakou legendárku, co ti dropla teď v tomhle hraní. Teď už jsem je jako rozebral. No. No, jasný. No tak u nich je právě dole, místo toho account bound je, tam běží čas od dvou hodin dolů a hráči, jména hráčů, kterým je můžeš jakoby tu zbraň darovat, nebo tu věc. Potom uplynutí toho času předpokládám. Ne, do uplynutí toho času. Do uplynutí toho času, takhle. OK. Dobrý, takže to jsme řekli jednu z věcí, co jsme minule říkali, jak je to právě se sbíráním itemů v partě. Nebo takhle, když někdo v partě zahodí, chtěl by dát někomu jinému. Tak já jsem si teda vyměnil peta, zkusím ho na chvilku. Bude úžasný, toho si budu plíst nepřítelem. Jo no, to je ten Siegebreaker. No ano. Nebo z toho. Máš to se jako peta. Přesně tak, no, tak super. Jinak já samozřejmě děkuju i tady dalším divákům, který teda tady na Twitch streamu píšou ještě nějaký další užitečné informace. Takže... Já jsem dostal tohle jako peta. Jasně. Mám panouše vlastního. Výborně, super. Tak, teďka nás teda čeká prezentace Riftu. Jinak pochopitelně ještě bychom mohli dělat ty bounties, že jo, na všechny ty ostatní. No, ale tam už je to stejný. No, to je úplně stejný prostě. Ale ty rewardy jsou taky ještě akty stejný, že předpokládám. Kromě těch legendárních věcí, co padají. Jo, ano, některý jsou spjatý přímo s tím aktem, no, zase. No. Jakoby tam máš, v každém aktu padá specifická věc, a pak v každý tý keši od Tormentu 10 nahoru máš šanci na druhou legendárku z jakýhokoliv aktu. Takže vlastně ty můžeš udělat všech 5 aktů, odevřeš všech 5 keší a dostaneš 6x tu samou věc. Jo. Když máš takový RNG, tak se to může stát.
Jo. Dobrý, ještě než půjdu do těch riftů, tak já tady utratím a už mám 355 těch blood shardů, že jo, ale jakož já mám jenom strop do 500, tak už si koupím. A těsně vedle. Ano, tady zhodím pár jako asteroidů. Já bych mohl taky utratit, ale mě se nechtějí utrácet na tomhle charakteru, protože já bych chtěl gear pro Wizarda zrovna. Jasně. Takže no, bych musel takže já to tady charakter. Teda ukážu u sebe. Právě za ty blood shardy si můžete vždycky vybrat nějaký typ itemu a potom si nechat prostě náhodně nějaký vygenerovat. Ve svý podstatě vždycky jsou aspoň kvality rare, jestli se nepletu. Občas padají i modrý, ale jsou hodně no. Vzácný jakoby. Jo, takže od rare víš, nejčastěji teda vám se vygeneruje nějaký item, může být ale i legendární, může být právě i setový. A tak právě si třeba já snažím teďka doplnit tady ten set, tak přičemž já chci teda další věci do tohohle setu. Takže já teďka budu schánět asi, ale to je docela dobrý. No hodili by se mi vlastně v podstatě jiný boty, protože ty jsou do jiného setu, tak zkusím boty. Jinak teda možná i ty nárameníky, když ty zase nejsou už tak špatný. Pásek taky potřebuji. Já bych toho potřeboval vyměnit hodně, ale na některých kalhotama těch... bych začal. No, ty kalhoty si teďka taky asi říkám, že budou asi nejlepší volba. Protože třeba tohle to mám, že jo, to, co mi zvyšuje far damage ještě attack speed, takže kalhoty. No, protože ty Blackthrone set, to není class specific, ten můžou používat všechny klasy. Jo. Máš do Archona. No, ty už právě mám do Archona. To taky zrovna nepotřebuješ. Výborně, tyjo, na Archona já už mám kompletní set, tyjo, a... Furt mi padají další věci do něj, to mě strašně štve. Ale ty Hexing Pants jsou dobrý. Ty jsou... Ty ti přidávají damage, respektive resurrection a damage, když se pohybuješ a snižujou, když stojíš. Jo, což jo. Jako nezní úplně dobře, ale jakoby když zautočíš, pohneš se, tak se to hodí, ale pro ten tvůj build zrovna no, to asi není to úplně vodný. Pro mě je to k ničemu, no. Ach jo. Takže vidíte, že mi nepadlo ve svý podstatě nic užitečného, no a utratil jsem ty blood shardy. Jinak krátku, mezi tím, co já se tady teda budu hrabat v truhlici, tak ty můžeš říct, jak můžeš zvýšit ten jejich maximální level, počet, jo. Co můžu u sebe mít. Jak si asi lidi všimli na mém streamu, tak já mám blood shardu 1173 aktuálně, z celkovýho 1350, což je nejvyšší Greater Rift solo, který jsem dal. Blačády začíná na 500 svojí maximální hodnotou a zvedají se o 10 za každou úroveň Great Riftu. On je to tam vlastně napsaný v tom tooltipu, že jakýkoliv Great Rift solo, který dáš, a solo neznamená, že seš solo v tom riftu samotným, ale musíš být solo i v té hře. Jo, což je strašně blbý, když jdeš solo rift, nějaký hodně vysoký, už jen tak to dáváš, už zabíjíš Guardiana a najednou se ti připojí někdo do hry a tím tě to zruší. No. Jo, že ty to sice dáš, jo, zabiješ Guardiana, ale neuzná se ti to jako solo rift. Jasně, proto je, že jo, dobrý v tom nastavení si vypnout. Ano, aby se lidi mohli připojovat. No. Jo, to je dobrý mít pro tyhle chvíle vypnutý, no. No. Jinak, to vypadá fakt tak divně, tohle to šílený. Tak jo, no. Takže už asi můžeme vyrazit teda do standardního riftu. Ano. Jenom teda přemýšlím, nezvýšíme si ten torment přece jenom. Myslím, že to dáváme až moc jednoduše zatím jako. No, jako třeba tu sedmičku bychom ještě mohli, ale no. Do vyšších už bych nešel, protože tam už chybí damage. No dobře, tak to necháme, nebudeme to komplikovat. Asi bychom to mohli zvednout, ale... No říkám, tu sedmičku bychom ještě mohli, ale... O, no, neplý. Zůstaneme v té šestce. Tak. No a tohle to jsou vlastně náhodný jako lokace ve své podstatě zase. No. Složený z těch existujících, že jo, normálně ve story módu. Tím, že teda tadyhle v riftu je naším cílem zaplnit vpravo ten bar, co nabíhá, tím, že zabijeme monstra. Že jo, z těch elitních peků padá ještě potom takový orby. Takový orby, který když potom sbíráte, tak to ještě rychleji ten buff naplňuje. Jo, já jsem si nezapl buffy, jo. Majku. Říkám, že je to ještě nějaké slabší, než bývávalo. Majku. Jo, dobrý, už tě sleduju. Ty jsi damage dealer, jako já tam můžu stát a mlátit do nich hodinu. A nebo dvě.
Nebo dvě, nebo si prohodím zbraně. Jo, no. Jo, tohle tady teďka spadly ty orby, které právě když zvedá, takhle sbíráte, tak vidíte, že to poskakuje vpravo trošku víc. No. A jakmile se ten bar teda zaplní, tak se spawne Guardian Riftu. Ano. No a toho, když zabijem, tak jednak z něj spadnou jako většinou nějaký zajímavý věci, často že legendárky, někdy i setovky. No a právě ten keystone do velkého riftu. Ano, aby potom jsme mohli do velkého riftu. Takže předtím vždycky, když, než jako můžete jít ten větší, vyšší rift, tak musíte udělat ten nižší, nebo pochopitelně musíte už nějaký ty kameny z předchozí doby mít nastřádaný. Ty se taky nedají darovat, že jo, předpokládám, ty ne. Musíte nahrát, jo. Ty tak. Ani nejdou zahodit. Jo, dokonce. No. A jinak se to chodí pořád dokola právě kvůli tomu, že tady se padají zajímavé věci. Rychle, že to takový jako koncentrovaný. No a v těch vyšších riftech padá ještě zajímavější. Ale je třeba hrát i tyhle, abyste právě měli ty shootery a mohli vůbec do těch vyšších. Právě na vyšších tormentech je jakoby počet těch nepřátel v těch riftech už jako hodně velký. Takže se právě chodí takzvané speed farmy těch riftů, že se jde vyloženě po elitách, zabije se elity a to je nejrychlejší v uvozovkách farma na legendární předměty. Jo, no. Uděláme pár orbů. Jinak jsou tam pak rozdíly mezi malým a velkým riftem, ty si vlastně řeknem hlavně ve velkém riftu potom. Primární je ten, že v malých riftech tady padají normálně věci z mobů. Jo, padají zlaťáky, jsou tady truhly, můžou padnout legendární věci vlastně ze všeho, nejenom z elit, ale i z obyčejných mobů. Kde ve velkém riftu nepadají žádné věci a žádné peníze. Takže oni jsou i buildy, který vlastně si staví na tom, že je tam legendární pásek, který ti přidává armor podle peněz, co si sebral. Jo. Takže vlastně tam je build, který si fakt zakládá na tom, že sbíráš peníze a jsi nesmrtelný. Jasně. Jo, takže v normálních riftech jde použít, ale ve velkým už ne, protože jako fakt ten člověk je pak doslova nesmrtelný, jo. Máš prostě 100 miliard armor a redukuje ti to veškerý damage o 99,9999%. Jo, takže bys mohl jít solo prostě rift 200 velký, že jo, a přežít to. Proto to ve velkých riftech nejde. A nepadej tam peníze. No, ale když si potom, že jo, no. Porazíš toho Guardiana, tak jako z něj potom se to trošku vynahradí. Ano, a to je právě pak v tom velkém riftu, že primární jakoby cíl toho velkého riftu je ten Guardian. A ideálně ho stihnout, goblin! No, jsou i tady goblini vlastně. No, v malých riftech jsou právě i goblini, protože tady tím můžou padnout normálně věci. Jo. A ve velkých teda nejsou. A ve velkých nejsou, protože tam by z nich nic nepadlo, takže tam jsou zbytečně. Jasně. Tak já ještě možná lezu do toho nastavení, ale přece jenom ještě snížím aspoň ty hlasy. Možná přišla teďka moc na hlas, jsem na to koukal. Řízeček 33. Říká ahoj Radku. Já říkám ahoj Řízku. Tak jinak je vidět, že ty rifty mají takhle vždycky několik úrovní. Každá je jiná. No, tohle to jsou se vlastně lokace z druhýho aktu, že jo? Že je to vždycky tak nějak jako nakombinovaný, aby to prostředí bylo nějaký trošku různorodý. Jinak může se právě stát, a někdy je to i požadovaný, pokud je to dobrá lokace, že ti padne víckrát za sebou ta sama. Jakoby nevyloženě, že je to úplně jedna ku jedný to samý, jasně, ale, stejná, ale že je to stejný jako typ. No, ano. Jo, další věc oproti normálním hře, co je jiná, jsou tyhle ty pylony. To jsou velký šrajny, který dávají podstatně posílený bonusy.
Tohle je Shield Pylon, který přidává vlastně nesmrtelnost na dobu, co ho máme. Takže teď máme štít, že Mike může vběhnout do největšího množství nepřátel a nebudou mu dávat vůbec žádný damage. To zní dobře. Ano. A navíc, jakoby a je sekundární... vlastně ta hudba pro změnu, sakra, tyve. To je hrozný, jak je to různorodý. Tak sekundární vlastnost toho štítu je, že ti dává i jakoby thorns, jakoby trní. Jo, že se o mě nepřátelé zabíjejí, ještě když útočí. To znamená, no. Na nižších úrovních ti stačí ten štít a jenom probíháš plání a všechno umírá. Protože na tebe útočí, trefí tě a zabijou se o tebe. Ale nejlepší asi stejně ta blesková šrajna, ne? Jo, conduit. No. Zraňuje všechny kolem tebe automaticky, dostal jinak není to, damage. Není to úplně nejlepší, nejlepší je Power Pylon, který ti zvedne všechno damage o 200%. Jo, to je úplně nejsilnější pylon, ale taky trvá nejkratší dobu. No, mi se na tom bleskovém právě líbilo, že trvá poměrně dlouho. Jsem právě s tou čarodějkou si potom jenom vzal vlastně věci na redukci, že jo. Toho, volám cooldownu a teleportoval jsem se skrz to. A zabílo to všechno kolem mě místo mě. Tak. Spavnul se Rift Guardian. Máme tu Rift Guardiana, který vydrží trošku víc. No on má zdravý jako boss normální, takže vidíš, že má 3,7 miliardy životů. No, já to teda nevidím, ani nevím, kde bych to zjistil. Nad hlavou to má, jestli máš zaplý health ne, body mobu. Ne, nemám, takže jo. Takže uradka na streamu, to vidět, já to mám minutí. Jo, aktuálně ono má 1,2 miliardy. Jo. No ve své podstatě pro vás je to nepodstatné číslo, dokud prostě vždycky, když na to zautočíte a vidíte, že tomu něco děláte, tak jako z toho to odhadnete, že jo. Nebo že stejně vidíte, že tady prostě vybíhají čísla, že jo, ve statisících a milionech, takže ono, proto jsem si ty health bary třeba já osobně nezapl, protože mi to nepřišlo až tak důležitý. Kromě toho, že zase máte radost třeba z toho, že teďka už jste schopni zabít něco, co má tolik HPček. Tak a teďka, tak z něj, v tom nižším... No, z něj právě padly ty keystony, a už je nemůžu zahodit teda. A jo, podle tormentů z nich padají až dva keystony. Myslím, že tři nepadají už, že padají maximálně dva. S tím, že od nějakého, vlastně od tormentu jedna máš 100% šanci, že ti padne keystone, že jo, jinak nepadá vůbec. A s každým tormentem se ti pak zvedá šance, že ti padne druhej. Jasně. S tím, aha, že vlastně na Torment 13 máš, myslím, pak 100% šanci na ten druhej. Dobře. Tak. No a teď vlastně můžeme udělat dvě věci. Můžeme pokračovat v tom riftu, protože on většinou nemývá jenom dvě patra. Mývá až čtyři. Podle toho, jak jsou velký ty jednotlivý patra. A vlastně zabíjet elity a sbírat z nich další loot. Nebo se můžeme vrátit do města a zavřít ten rift a jít další. Jo, no. Tak my se teďka stejně vrátíme, protože potřebujeme už tak nějak se zbavit toho, co máme v inventáři. Takže to je právě rozdíl těch nižších a vyšších riftů, tam když vlastně ten vyšší doděláte, tak už se tam žádný další monstra neobjevujou, protože s nich stejně nic nepadá, tak vám je to k ničemu. Ale v těch nižších riftech, když toho Guardiana porazíte, tak ho ještě pořád můžete doprojít, ale ne často, jak jsem zjišťoval, se to úplně děje. Protože většinou se spíš vyplatí ho právě zavřít a jít ho znova, abyste se zabili rychle toho Guardiana, protože z něho padají přece jenom ty nejzajímavější itemy. To znamená, že jo, většinou se to dělá prostě tak, že ho hned zavřete, když toho Guardiana porazíte. Jinak když se podíváš na ty legendárky, tak právě dole vidíš, že je to možný tradeovat s následujícíma hráčema nebo účtama. Jo, to jak jsme se bavili předtím, jsme šli ten rift, takže to už konečně to můžu ukázat taky na svém streamu. Tak, jinak mi tady padlo pár jako itemů, který mají docela zajímavý i některý sekundární vlastnosti, ale nic, co by se mě aktuálně hodilo do mého buildu. Takže asi to zase rozstavím a výhodně prodám, jak se říká. Máš v kostce nějakou zbraň? Rozebranou? Já myslím, že ne, já jsem to neřešil. Tak. Teď jsem ten rift zavřel, jsem s ním pokecal. Jestli nemáš, tak ono by se možná hodilo ten smoldering core, co ti padnul, tak si tam rozebrat a použít to. Protože... Jo, počkej, jestli to jenom provádí... Vlezeš do té kostky, ano. Zmačkneš tu knížečku dole. Jo.
A hned na první stánce Extract Legendary Power. Tam dáš fill, aby ti to mělo naplnit všema materiálma. Ano. Pokud není žádný z nich červený, tak můžeš rozebrat ten item a přidáš tam tu stavku, co chceš rozebrat. Je to ta správná teďka, kam ty jsi říkal tu... Smoldering Core. Jo, je to ta správná. Jakmile ji rozebereš, tak vlastně, no, tak vlastně vlevo se ti zvýrazní ten první slot, na ten klikneš a najdeš si v nějaký stánce, kde tam budeš mít přidaný ten... Já už to mám, no, vlastně přímo ta stránka vybrala, že jo, protože tam nemám víc věcí na výběr aktuálně, takže... No. A vlastně tohle, co to dělá, tu legendární vlastností, že menší monstra, to znamená všechno kromě elitních a bossových monster, budou přitahováni k místům dopadu tvých meteoritů. Oh. Což v kombinaci s tím buildem teď, tak ty budeš přitahovat moby k těm meteoritům, k jejich dopadu. Jasně. Takže by měl být ještě rychlejší clear. Jo. Teoreticky. Jinak to je přesně ono, že Radek jako tyhle ty věci tady jako ví, že tu jsou, jo? Třeba o tom já vůbec nevím u těchhle těch bonusů, takže já bych to třeba hnedka rozstavil. No já jsem o tom taky nevěděl, já jsem si to jenom přečet a nějak mě to napadlo. No ale aspoň víš jako, že ty takové vlastnosti tu jsou třeba, to já jsem ještě vůbec neřešil. No v každém případě teda, takže zbavím se toho zbytku, byť tam třeba něco zajímavého je, tak já hold jako... Stejně potom Diablo moc neplánuju hrát, takže mi to může být vlastně putna. Takže se toho zbavím a si to tady jako rozhodím do truhlíčky. Jo, ale počkat, to je špatná truhlíčka. Zapomněl, že jsem si otevřel jinou posledně. Tak. No, teď už mám 20 kamínků, jej. Zase by jsem si mohl zvětšit. O, a to teďka kašlu. Takže, to jsme prošli k standardní teda rift. No a teďka teda můžeme vyrazit do toho vyššího. Jinak, my jsme ještě, jak jsme o tom už mluvili, o tom vyšším riftu, tak jsme tam neřekli ještě tu podstatnou věc, že ten vyšší rift je na čas. Jo, že na 15 vlastně, minut. Když my stihneme ten rift dokončit, ten vyšší v tom 15 minutovém limitu, tak vlastně potom z toho Guardiana padnou lepší itemy. Ne. Ve chvíli, kdy ho zabiješ, tak z něj padne vždycky všechno podle té úrovně, na kterou ho hraješ. Ale když to stihneš v daném čase, což my si vlastně ukážeme, když to teď půjdeme, tak se spávne NPCčko, u kterého si můžeš upgradeovat legendární gem, který padá právě jenom z... Rift Guardiana velkýho riftu, Great Riftu. Yeah. Takže prostě vidíte, že ta hra je velice složitá, abyste v ní mohli utopit spoustu času a pořád měli všechno hotový, protože všechno má spoustu různých podmínek, jak toho dosáhnout. Jo, jo, klasika. Jinak úrovně těch legendárních gemů, já jich tady mám vlastně spoustu, já to můžu... Vyházet. Vyházet, hodím nějaký low, který mám, tenhle, a pak nějaký vyšší, ten samý, který mám, tenhle. Jo, a tam vlastně je vidět, 16, když se kontrolem podíváš. Jo, já vidím to, no. No, že prostě ten 45 má o těch x procent, o těch x úrovní zvýšený ten bonusový stat na té první vlastnosti. A od 25. úrovně legendárního gemu se odemyká právě ta druhá vlastnost jeho. Jo. Takže... Jo, mi se hlavně líbilo, že oba stály 16 goldů, jako má nádhera. jo, jinak tady teďka někdo ještě psal do chatu v malých? Já to my jsme se teďka nebavili o vyšším riftu. Ne, to bylo ještě předtím. Jo, to bylo ještě předtím. Před 9 minutama. Ano, byli jsme v malém riftu, v nefalém riftu. Ano, asi, jestli to bylo myšleno k tomu. Tak, fajn, takže teďka asi už můžeme do toho vyššího a teďka mi jenom řekni teda jako úroveň. Můžeme zkusit ten Torment 7, takže 30. Takže 30. Třeba. A ten... jak to ještě můžeš boostnout? Jo, ten Empowered Rift, takhle, ještě k tomu. Když se stihne ten Rift na čas, tak se spáne to NPCčko a můžeš si upgradeovat legendární gem 3x. Ale jsou tam ještě bonusové roly. Navíc. Když neumřeš v tom riftu, tak máš jeden bonusový roll navíc, takže můžeš 4x upgradeovat úroveň. A ještě když použiješ ten Empowered Rift, což stojí peníze, to je jediný způsob v téhle hře, jak se zbavit peněz, by the way. Okay, už to říkáš, no. Tak dostaneš 5. roll navíc. Jo, takže když si dáme nějaký Great Rift,
Každý hráč, když pak dostane... počkej, já zkusím teda pustit tu sedmičku, abyste dostal ten tu žádost jakoby na připojení. No. Tak uvidíš, že ty si můžeš zvolit sám za sebe, jestli chceš nebo nechceš zaplatit jo. za ten Empowered. Jasně. Protože to je bonus roll jenom pro tebe. Mhm. Jo, ale stejně to člověk musí si ještě si být jistý, že stihne v těch 15 minutách, jinak jo. ještě utratil prachy za nic. Super. Dobrý, tak já to asi potvrdím a jdeme na to. Tak a tady teda z nepřátel nic nepadá, jak už teda zaznělo, tady jde jenom o to zabít vlastně toho Guardiana. Blbě. Tak tudy ne. Ano. Jinak dole právě je vidět, že nabíhá fialově ten progress bar toho, co jsme udělali. A předbíhá nebo dohání ho žlutej, který je právě ten čas. Specifický, konkrétní. Ale bylo vidět, jestli teda stíháme, nebo ne. Jo, jo, jo. Dřív to právě nebejvalo, že tam nejel ten čas a musel si jakoby myší najet na ten progress bar, abys viděl, kolik ti zbývá. Jasně. Takže to právě posunuli takhle, aby hráči rovnou měli kontrolu a nemuseli vlastně si ubírat o čas, aby se podívali, kolik času jim zbývá. Jo, no, protože ne, vždy je to úplně jednoduchý to zvládnout. Channeling. Tohle je pylon, vysoký. Který vlastně vám odebere veškerý ceny resursů na všech skillech a boostne cooldowny. O hodně procent. Jo. Ani nevím. Takže mi teďka prostě neubývá Arcane Power a můžu to furt spamovat. Jo, přesně tak. A ten Chan... Ano, já dělám svůj práci. Radek dělá svůj práci dobře. Takže nám to jde velice snadno. Já jsem právě s tím... Kdybych to išel solo, tak by to bylo daleko prostě o něčem jiném. Já jsem právě s tímhle support monkem jsme chodili dva monkové spolu. A s tímhle support monkem jsme právě udělali ten greatery v 90. Ve dvou hráčích. Uhni. Tak. A ti říkal uhni? Neposlechl, já jsem věděl, že to přežiju, víš, tak. Jinak, to se nezdržoval. Co se týče ještě rozdílu mezi malým nebo nefalem riftem a velkým riftem, je ten, že ve velkým riftu, jakmile ho už spustíte, tak nemůžete vyměnit žádný skill ani gear. Jo, když vlastně zmáčneš S-ko, tak ti to napíše, že nemůžeš prohazovat skilly. A když se podíváš do charakter screenu, tak máš všechny sloty na těle zamčený, jakoby zašedlý. Jo, prostě teďka mě to nepustí si vyměnit. Prostě právě tím, že je to ten vyšší rift, tak už ho musíte odehrát s tím, jak jste si to navolil, jste do něj šli. A to je vlastně pak to jsou ty challenge rifty, že jsou prostě staticky nastavený. No. Jsou staticky nastavený na ten konkrétní gear a skill set. Já právě vždycky takhle někam skočím dopředu a složím je nahromadu, jo, takže tam už vždycky přiskočí za mnou. Já se snažím, jakkoliv je to možné. Takže ty jsi vlastně takovej skladník. Ano. Žlutý jako nakonec proč ne, no. Žlutý ho první. Jo, musí být energia. Tak jinak pochopitelně ty orby tady jsou fialový. A ne zlatý, nebo žlutý. No, protože ten progress bar je fialový. No, má jeho barvu, takže. Tady vypadá jinak.
Ono stejně pro člověka, který jako podobný styl her nehraje, tak tady jako z těch efektů a všeho se děje tak strašně moc, že to většinou ani nevnímá. To se člověk až po nějaký době toho hraní jako naučí vnímat ty specifické věci v tom obraze. Jo, to je třeba, jak mě prostě Radek upozorní, že stojím v něčem, všem bych stát neměl, tak já to prostě ani nepoznám v té změti efektu. Jinak tenhle ten movement speed pylon zvedá movement speed o, myslím, 40% a zároveň attack speed ještě, takže i damage. No. A damage nechává, ale tím člověk točí rychlejš, tak jako no, damage per sekunda větší, jo? On se zvedá damage, jo, protože attack speed je jeden z multiplikátorů damage v této hře, ze kterého se počítá skill damage. Jo takhle, že na to přímo zvedá, jo takhle to je. Jo, takže attack speed, critical hit damage, critical hit chance, tohle všechno zvedá vlastně ten base damage, který máš v charakter screenu ukázaný. Jasně. Vždycky na grupu. Tak. Zatím to vypadá, že to stíháme. Jo, jo. Nečekaně. Padl jak, fuj. A monstra z prvního aktu, jej. To víš, to je ta diverzita. Kde je tu elita nahoře? Nepovídej. Tady je. A právě ten rozdíl, o kterém jsem říkal, že si o něm povíme až ve velkém riftu, v malém nebo v nefalém riftu, chcete-li, ve chvíli, kdy se spáne Guardian, tak se jakoby s riftem samotným nic neděje, dá se pokračovat dál. Ve velkém riftu, jelikož cílem je pouze ten Guardian, tak ve chvíli, kdy se dosáhne 100%, tak všechno ostatní v celém riftu zmizí. Instantně. Já takže i monstra, no. No. Jo, takže teď vlastně všechny monstra, co byly kolem, zmizely. No a taky jak ty Guardiani vypadají. Taky vždycky náhodný nějaký obludy, že jo, vybraný. No, jsou to většinou nějaký speciální rare monstra nebo bossové se story modu. Ono celkem těch Great Rift Guardianů je asi 23, myslím, nebo nějaký takový podobný počet jich je. Já jsem rád, že si tady na Mikeovi jako můžu udělat achievement za Monka za healování. Jo, no. Já ti to trošku usnadňuju, no. Tím, že často stojím nevhodně. Ne, tak ale jako 2 miliardy na healovat, to je fakt nadlouho, jo, s tím support Monkem. No. Nakonec zase rád, že jsme šli tuhle tu úroveň. Protože na ty vyšší porazit no. Toho Guardiana by bylo ještě na deal. No a tady právě padá víc legendárních věcí a kraftících materiálů vlastně než z normálního malýho riftu, nefalem riftu. Popovídat. A tady u Urši je právě možnost, když to stihneme, tak nám dovolí upgradeovat s legendární gem. Když to nestihneme, tak nám řekne, máte smůlu, musíte to zkusit znova. Jo, no, jenže já u sebe žádný no. Ten legendární gem. Máš, vlastně. Aspoň jeden ti teď padnul z toho Guardiana. Jeden teďka padl, no, rank 0, no. Úžasný, no. No a právě ty můžeš upgradeovat se 100% šancí až do úrovně toho riftu, co jsi šel, minus 9. Jo, a pak se to snižuje až na 60% ve chvíli, kdy máš třeba, teď jsme šli 30, takže kdybys měl gem, co má 20. úroveň, tak na 21. máš 100% šanci, na 22. máš 90%, na 23. 80%,
až k 60 a 60 je to až na 30. úroveň. A pak se to ještě snižuje. Jasně. Dobrý, takže třeba když si vyberu tady tenhle ten upgrade note, tak její má rank 1. Super. Jelikož jsme neumřeli a já nevím, jestli jsi zdával ten empowered, tak nedal. Máme... Tak no. Ty jsi měl 4 roly celkem. Jasně. Tak ještě můžu jednou, takže hodíme třeba sem. A taky další rozdíl, až teď, ve chvíli, kdy jsme si oba dva dokončili vlastně upgrade toho legendárního gemu, no. Tak teprve jde ukončit ten velký rift. Do té doby nejde zavřít. Jo. Mm-hmm. Takže vlastně, když jeden hráč tam má třeba nějaký věci, který že dost často se třeba stává, že tam leží, ještě to nebude zdávej, že tam leží třeba blačády, protože už má plno, tak nechce, aby to ostatní zavřeli, tak si tam nechá prostě ten legendární gem neupgradovaný, jde do města, vymění si to, že jo, všechno, a vrátí se tam teprv. A potom to teprv můžou zavřít. Jasně. Protože na rozdíl od Nephalem Riftu, který se zavírá 30 sekund po tom, co se promluví vlastně s Orekem, tak ve velkém Riftu, v Great Riftu, když se s ním pokecá, si můžeš pokecat, tak se ten Great Rift zavře okamžitě, jakmile doběhne ten dialog. A vyběhne tato ta obrazovka, která říká, že dokončili jste úroveň takovou, za čas takovej, personál best a vaši přátelé mají takový best. Jasně. No, takže a vlevo jsou vlastně rewardy, peníze a zkušenosti. Zase člověk se může jakoby honosit v těch žebříčcích, jak je dobrý nebo špatný. No. Takže, ta klasika. OK. Tak, mě padly aspoň teďka na chvíli lepší boty, než najdu zase něco lepšího. Se to dává, že mi to zvyšuje Arcane Orb Damage, ale já si to rerollnu na něco jinýho. Ale to, tím se teďka asi zdržovat nebudu, to udělám pozdějiš. Protože jako to, jak fungují tady ty rerolly, ty počkej, ty jsou kde? Tady vlastně... je v Blastom prvnou? Nahoře. Jo, a vlastně tady, blbnu. Jsem si chvilku myslel, že to má jinou značku, nevím proč. Že tady by jsem si to, že jo, mohl právě změnit. Na něco jiného. Na něco, co by se mi hodilo, třeba na ten Disintegrate. Jinak tady padla nějaký otázka, jestli něco podobného má čarodějka, nebo tam vlastně v Diablo 2 byla jenom čarodějka, ta nebyl jako mužský charakter. No. No, tak že jo, to myslím ve dvojce nebylo přímo takovej spell, ale myslím, že Wizard tam měl něco podobného. K čemu? No, jako podobnej spell tomu Disintegrateu, že jo? Ve dvojce? No, tam něco takového taky... Tam takový paprsek... Jo, nebo ne, tam byl... nevím, nemůžu to úplně jasně já mám tvrdit, dojem, protože že... Vizarda jsem nehrál. Nebyl... Já myslím, že to jako nebyl úplně paprsek, ale něco hodně podobného tam bylo, to si právě pamatuju, že... Ono to spíš mělo takovej fire rage, že to bylo vlastně takovej jako vždycky jako paprsek, který no, se možná zastavil na toho prvního nepřítele, ale to jako ty tak to měli fireboly nebo firebolty, že jo, co pak castily prostě 7 za vteřinu třeba. No jasně no, takže v té podstatě jako na té úrovni, co my jsme teďka tam prostě byly jiný věci, které fungovaly trošku jinak, ale si v podstatě dělali to samý. Jasně jo. Takže asi tak jako no. Jako no, když se na tím člověk zamyslí, tak jako ano, jsou tu rozdíly, tak jako proti té dvojce a trojce zase až tak jako velký zase nejde tam. Jako v důsledku, jo, jako provedení trošku jiný, ale důsledek je v podstatě totožný. Tak a... A poslední věc vlastně, co jsme si neukázali v Adventure modu, jsou ty Uberbossové. Uberbossové. Jenom ještě podívám, jestli... To je právě ty keystony, co padají z prvního až čtvrtýho aktu. Mm-hmm. Tak... dají vzít a v prvním aktu, právě tady co jsme, v novém Tristamu, který oproti story modu je trošku změněný. Že vlastně ten Mystic, který ho máme tady vpravo nahoře nad náma, tak normálně je vlevo dole vlastně u toho přístavu až. Jo. Jsi právě říkal, že jsem si pamatoval, že jinde no. To zbátlo. Respektive vlevo dole u přístavu je tady ten kameník, Jeweler. Artisan a Mystic je vlastně tady za stěnou, na druhé straně tady tohle. Jo.
No a změněný je to z jakého důvodu? Změněný je to právě z toho důvodu, že tady, jak jsem na to poukazoval na minulém streamu, jsou speciální dveře. Jo, tady bratr Malachi the Healer to mluví. A tyhle si dveře můžeme jakýmkoliv skillem rozbít oproti story modu. Tady dává damage. Ano, ideálně, který dává damage. No. Ano. To je rychlejší. Tak. Tím se nám otevře tady... Krásná místnostka. Místnostka heretiků. Kde když použijeme ty jednotlivý keystony, Infernal Machine of Fright, Infernal Machine of Terror, Infernal Machine of Putridness a Infernal Machine of Regret, tak to otevře portály do uber dimenzí jednotlivých aktů. Regret je akt 1, Terror je akt 2, Putridness, nevím úplně jak se to čte, je akt 3 a Fright je akt 4. A v každé tyhle dimenzi, stejně jako v Diablo 2, se bojuje s dvouma uberbosema, který mají vyšší staty než ty základní bosové stejné úrovně. Takže asi zkusíme akt 1, když už jsme tu byli. Aby to nebylo málo, tak zabijeme znova Skeleton Kinga, že ano? Ano. A on k sobě má Magdu z aktu 2. Jo, a tak jako proč ne, no? Koukám, že životů má víceméně stejně, nebo dokonce trošku míň, než měl jako v té bounty. Ale navíc je k tomu to, že tady má Magdu, která dělá tenhle bordel kolem, no, ty arcane orby pokládá. Jasně. Že to není úplně tak jednoduchý jako v klasické bounty. Jo, no. A právě když se zabijou oba ty bosové, tam potom záleží na pořadí, a já teď přesně nevím, v každém tom aktu je to pořadí jiný, jo. Že když zabiješ jednoho prvního a pak teprve toho druhého, tak ty kraftící materiály, co z nich padají, tak padne o jeden víc potom. A Skeleton King je mrtvý a teď může zabít Magdu. No, Magda má ráda svoje fialové věci, takže jich tady rozhazuje dost. Naštěstí náhodně. Ano. A ne cíleně. On cíleně posílá, líbilo... že jo, ty mouchy. Ano, mi se líbilo spíš, jak se spolu levelovali, jak jsi prostě zabil tou jednou ranou, jako. Jsem ani neviděl, vlastně, jak jsi spawnil. Ano. Potom, když jsem si chtěl zkusit jít zabít solo, tak to vypadalo trochu jinak ten fight, no. Já jsem právě najednou zjistil, že třeba tyhle ty věci dělá, no. Jo, no. A padnul z ní kraftící materiál Leoric Regret. Ale mě ne. Padnul ti taky, ale je to kraftící materiál, takže jo, uvidíš jasně, v inventáři v kraftých materiálech. Jasně, a jsou vlastně, to jsou ty dole, ty Hellfire materiály. Jo, vidím. A Hellfire materiály to jsou proto, když se teleportujeme zpátky do města. Ano. Že z toho se stavějí Hellfire amulety a Hellfire prsteny. Který nevím, jestli máš koupený, předpokládám, že ne, protože stojí docela dost. Tak asi jako když vlezem do... v druhém aktu? Ano. To jsme spolu už myslím dělali, ale... Jo. Počkej, a jak... Jestli je máš koupený, tak je uvidíš tady u kameníka. Když k němu vlezeš a dáš si to druhý od zhora, Forge Jewelry. No jo, mám je. A máš jo. Tam Hellfire Amulet of Dexterity Intelligence Strength a Hellfire Ring no, bys tam měl mít. Jakože nemám, protože nemám materiály podle mě na ně jako. Jo, takže když se dáš vyfiltrovat všechny, tak bys je tam měl mít. No mám, no. Jinak u těch prstenů nevím, jestli tam máš jenom jeden Hellfire Ring, nebo jich tam máš víc. No Hellfire mám 3, že jo? Ne, prsteny. Jo, sorry. No, mám tam všech 5. Jo. Tak právě ty 4, ty Hellfire Ring of Vitality, Strength, Intelligence a Dexterity jsou pro level 60. Jo, to jsou právě, to byly Hellfire věci z těch uberbossů pro před Reaper of Souls. A v Reaper of Souls je pak ten Hellfire Ring bez atributu
a Hellfire amulety. Jasně. No, Hellfire Ring je dobrá věc, když dáš nový charakter, protože, jak se můžeš podívat, má extra 45% zkušeností navíc. Mm-hmm. Což je hodně dobrý pro rychlý levelování. A ty Hellfire amulety se občas používají do některých buildů, protože ti přidávají navíc pátou pasivku do tvý klasy. Mm-hmm. No, tak to se rozhodně hodí, jako. No, protože některé buildy jsou postavený kolem toho, že ty pasivky prostě 4 nestačí, takže potřebuješ fakt pátou. A jasně. Ten Hellfire amulet, právě tyhle uberbossové se farmějí tak dlouho, než ti skutečně padne ten amulet s tou pasivkou, kterou potřebuješ, jednu z těch 5. Jasně. Fajn, takže a vlastně tyhle ty teda materiály padá jenom tady v tom prvním aktu, tam z těch ano. Boss fightů. Dobře. Tak jo, takže jinak přemýšlím, zůstaň ještě ve hře, já se přejdu na druhý charakter. OK. A zabijeme ty ostatní tři uberbose. Jo, ty to chceš jet rychle, jinými slovy, takže no, si vezmeš... No, aby to bylo trošku rychleji. Takže si vezmeš svůj trošku silnější charakter. Hello. Tak, jinak koukám, že tady padaly nějaký další komentáře jinak k tomu, co se dělo ve hře, jinak taky je na starý dobrý časy, tak říkajíc. Ano. A teď se podíváme, jak to vypadá s top gearovaným monkem na damage, ne na support. OK, tak tady chceš jít teda? Jo. To je jedno. No. Takže jako začal boss fight a ve svým podstatě skončil. Ano, je mrtvý. Skončil, ano. Ano. Tak jako na tuhle tu torment obtížnost prostě výkáčko. No to je, já mám, na jedné zbrani mám vlastně plus 213% damage na ten hlavní skill. Mm-hmm. Na druhý zbrani kvůli setu mi to přidává 7x1000% damage. Mm-hmm. A pak v kostce mám další věc, která mi přidává o dalších 550% damage toho skillu. Jo. Takže to vlastně... Já nevím, jestli se sčítají nebo násobí mezi sebou. Oni se možná jenom sčítají, takže mám o 8000% větší damage na tom skillu, který dává 830% mýho damage, takže... 83x8 560 miliard damage 560 milionů damage dá ten skill on hit. Mně se hlavně líbí, že máš 77 síly. Jako já, to je správně. Jo, no. Aspoň něčím jsme si rovni. Jo. Takže no. Se odportit a jít zabít zbylé bose. Ano. Nebo jako navštívit je spíš přesněji. I cannot reunite with my allies until their duty is done. No, takže boss fight začal, boss fight skončil. Jo, ono s tímhle monkem vlastně, tak jak ho mám gearovanýho já, tak úplně stejně to vypadá Radek až do tormentu. Jo, jsem zapomněl, že nemluvím do TeamSpeaku, dobrý. Detail. S takhle gearovaným monkem, jak mám já, tak vlastně úplně stejně tyhle si boss fighty, jinak... A 4 má 3 fáze. Jo, jasně. Protože Diablo si vykástí až dva další bosse k sobě. Náhodně. Tak. A co jsem to říkal? Jo. S tím mým monkem vlastně až pro 4 hráče, tak úplně stejně to vypadá až do tormentu 11. Od tormentu 12 už to neinstakilluje. Už je to všechno. Jo, ale jsme to byli všichni. No, tak jako porazili jsme Diabla, tak jako myslím si, že této hry jsme nahli to dosti učí dědí. Jo, to všechno asi můžu rovnou rozložit. To si vlastně ukázali úplně všechno v adventure modu, co vlastně jde dělat. Jakoby, jo. Ne jako úplně... Jako samotným adventure, no. No. Ukázali jsme si vlastně ochutnávku všeho, co tady jde dělat, no. Plus pak je teda ta kostka, to Mike taky ukázal, jak se z ní odebírají no, teda ty vlastnosti. Tam má jako spoustu dalších jako schopností, co můžete prostě dělat pro to vylepšování toho svého gearu.
nejrůznějším způsobem, no. No. Takže si to ještě krásně můžete přesto zkomplikovat. A jinak jsou tady ještě vlastně ty bonusové levely, co bychom mohli ukázat. Jo, no vidíš. Ale ještě, než se do toho pustíme, jenom tak to Radku připrav, bych chtěl říct teda, jestli ještě tady diváci v chatu se chtěli na něco k té hře zeptat, tak můžou napsat, my teďka odpovíme. Jinak pochopitelně padly už tady i komentáře na to, že Diablo 3 je hrosy a abominace. Jako, já nevím, já když jsem se před streamem díval na počty hráčů, jo, Diablo 3, Reaper of Souls oproti Diablo 2, tak jako, možná pro nějaké jako core fanoušky, co byli prostě natvrdo zvyklí na to, jak to bylo v Diablo 2 a jeho datadisku. Jako možná se jim to nemusí líbit, ale pravdou je, že ta Diablo 3 se hrála s tím Reaper of Souls a i teď jako pořád jako mnohem víc než ta dvojka. Podle čísel, která jsou k dispozici, jako nevím do jaké míry jsou přesná. Takže jako z tohohle pohledu asi jako lidi to baví, že jsou určitě někteří, kterým to nevyhovuje, tak to je sice nepříjemné, jako hry se vyvíjejí a taky mám třeba nějaký svý herní série, které se postupně změnily a proto mě už ty nový díly nebavějí a jsem věrný tím starým. Ale kvůli tomu bych třeba právě se trošku jako vyhýbal tomu označení Diabla 3 za špatnou hru, protože zjevně svoji audienci, svoje hráče má. A třeba ty hráči, pár jsem takových i jakoby nepřímo potkal, ale no řekněme, potkal jsem na internetu, oni potom říkali, že se právě setkali s tím, že jim ostatní někteří spoluhráči třeba říkali, že Diablo 3 je strašná, že dvojka byla daleko lepší, že potom zkoušeli dvojku a to se jim absolutně nelíbila oproti trojce, takže... No tak je to... dvojka je outdated, že jo, protože má, no. Zajedno má mizerné rozlišení, jo, který ani nejde, no. Nejde updateovat kvůli modu, protože ten mod je na starší verzi. Jasně, ale já nemusím, abych to dokončil. Já právě oni vůbec neřešili jako tu technickou stránku, oni spíš jako je nebavil ten gameplay oproti trojce. Jako je pomalejší. Gameplay. Ve dvojce je rozhodně pomalejší. No. A je tam prostě je to stará hra, strašně moc věcí se tam dělá mnohem komplikovanější než tady, že jo. Tady máš prostě jenom když porovnáváš ty itemy, tady máš takové jich vlastně informací, co ti to dává, jenom si podržíš Alt Shift a podobně, že jo. A rovno ti to ukazuje. Prostě v Diablo 2 jako já si pamatuju, že když jsem ji hrával, tak jsem jako reálně vedle sebe měl kalkulačku. A musel jsem si to normálně poctivě počítat. Což jako určitě některý lidi to baví a na to taky tak trošku nostalgicky vzpomínám, že Diablo 2 byla právě pro mě jedna z mála her, kterou jsem jako hrál s kalkulačkou vedle sebe. Jako jo, ale některý lidi to prostě nebaví, že jo, takže asi takhle nějak, no. Taky jako ještě byl ten komentář, který jsem si to Radku zmiňoval, že to teda RNG, že na pořadí nezáleží u těch Uber bossů. Jo, u těch Uber bossů je jedno, v jakém pořadí se dělají, prostě ty... jakoby drop těch crafting materiálů. Je to možný, jo? Tam se nejsem úplně jistý, ale právě přišlo mi... Z každého toho bose padá vlastní, ne? Ne, jakoby v každém tom aktu padá vlastní, jo? No. Ale právě z některých nám padly dva, z některých jenom jeden, jo? Třeba z posledního nám padl jeden, protože Diablo neumřel poslední. Jo, to jako, já jsem v jedné sezóně měl hodně volného času, takže jsem fakt jako... možná to fakt bylo jenom RNG, že mi to tak dopadlo, ale vždycky, když jsem zabil Diabla jako posledního, tak padly dva kraftící materiály. Když umřel před poslední nebo jako první z těch třech bossů v posledním Uber, v té poslední Uber dimenzi, tak padnou vždycky jeden. Jo, fakt to mohlo být prostě jenom mizerný RNG. A nebo možná mezi tím vyšel patch, který to se změnil jako to. No, mohlo se změnit hodně věcí. Jo, ale vlastně Radku, ty jsi teďka nakousl, to je jedna z věcí, o které jsme nemluvili. Sezóny. O sezónách. Takže ještě Radku, jenom tak nějak v rychlosti teda popiš. Já bych spíš udělal nejdřív, dodělal ten adventure mod a pak si můžeme ukázat sezónu v hlavním menu. A počkej, co chceš ještě teda dělat? Já myslím, že to už jsme prošli. Ty portály. Jo, ty myslíš ty speciální úrovně. Ano. Jakoby. Jo, ale tak to není věcí adventure modu, ne? To tu bylo je? Jako... Jo, je, aha, tak to se nevěděl, myslím, že to je jako... To, no právě, jako protože pouze v Adventure modu je Kenai Cube, která to zprovozuje. Jo, takhle, to je pravda. Dobrý, tak Radku, pojď ukázat item a jeho využití. Takže, itemy jsou dva. Jeden je Puzzle Ring, což je takový nenápadný, jakoby legendární item, který byl už na 60. úrovni, ale neměl žádný jiný využití než tu legendární vlastnost, že spavneš goblina, který ti sbírá šedivý a bílý věci a po 15, nebo až
až vlastně 16, mezi 12 a 16 sebranýma itemama, ti dropne vzácnou věc žlutou, že jo, s šancí na to, že padne legendárka. To bylo jediný využití na 60. úrovni. Na 70. úrovni, když přidali Ken IQ potom, tak to má i druhý využití, který si hned ukážem. A druhá věc je tato. Bardicha vlastně, taková dvouruční sekirka. Pro lidi, co právě hráli Diablo 2, tak tohle je zbraň, kterou měli v Secret Cow levelu všechny krávy. Nebo skoro všechny. A tady má taky zvlášť využití. Kromě té legendární vlastnosti, kterou když si dáš tu zbraň do ruky, tak spavnuješ krávy, který za tebe bojujou. Což vypadá docela vtipně. Jo, já nevím, jestli se spavnou. Ne, musíš dávat damage někomu. Bohužel. Tak to se nespavnou. Ale oba tyhle itemy mají teď využití, že když je dáme do Ken IQ, samotný, jo, bez jakýhokoliv receptu, a dáme transmute, tak se to zeptá, jestli chceme ten item spotřebovat, dáme, že jo, a ono to vytvoří vlastně tyhle dva portály. Ano. Tak, ten portál vlevo neexistuje, ten zatím budeme ignorovat. Ten portál vpravo vede do vaultu, já nevím, jak se to řekne česky. Pokladnice. Ano, do pokladnice, ve které... padá hodně goldu. ve které padá hodně goldu. Odsaď pochází všichni goblini, jo, co existují vlastně ve hře. Jo, a když... za toho goblina. A kdybychom vlastně měli ještě větší torment, tak toho tady bude ještě víc, co? Samozřejmě goldu a všeho padá na vyšších tormentech víc. Jo, no. Takže to ještě vůbec nejsou ty počty, které by tu měly být, jako ideálně. Ale jde o to, že prostě, když teda seberete ten prstínek a takhle ho teda v té kose vlastně zlikvidujete, tak vám to otevře ten portál a... Tady na začátku jsou právě tyhle si valuables a treasure. No, já už jsem jich pár rozbil, no. Ano, a z těch právě padá spousta zlata a občas i nějaký gemy. Takže vlastně... Jinak ze specifických, ze specifických hromad se spávnou i goblini. Byla to ta jedna první na začátku, kterou jsme vlastně rozbili, který byl goblin. Pak je druhá tady ta vpravo. A pak je ještě třetí, tady vlastně hned nad schodama, naproti schodům. No, tak už to zná z paměť. A já jsem právě chtěl říct, že tady tohle je vlastně místo, kde farmíte peníze. Jako když náhodou byste měli dostatek peněz, tak tady si je nahrabete. Jinak na konci u toho bose, který tu je, tak tam padá legendární gem, který padá jenom z toho bose a nikde jinde nejde sehnat ve hře. A já nevím, jestli si to ukážem. Jako zkusíme to, uvidíme, jak to dopadne. Protože u toho bose, on se jmenuje Greed, neboli hamižnost, chamtivost. Je tam vlastně taková feature, že on občas hráče jakoby načaržuje. A jako vlastně butcher v prvním aktu. A když to udělá a trefí přitom zeď, tak z něj vypadne goblin až myslím 5x nebo 6x. Mm-hmm. A když se tak stane, tak ten goblin se dá zabít a padnou z něj věci. A většinou se to teda nedělá, ale já když chodím sám nebo s lidma, kteří jsou ochotní poslouchat, tak se to snažíme udělat, protože z těch goblinů pak často padá víc legendárních věcí nebo víc zácných věcí, než z toho bosse samotného. No, takže se pokusíme o to
aby načaržoval do zdi. Jasně. Tu charge animaci uvidíš, prostě stojí někde mezi když ním a sinou. Když jsme to dělali, Radku, ano. Spolu, když jsme to spolu dělali. Jo. Nemusíš mi to říkat takhle. Tak. Jinak já nemám žádný damage, to znamená, já na toho goblina jakoby naskočím, zkusím ho blindnout a ty ho musíš zabít, jo. Jasně. Jinak ještě tady byl v komentář, že je to jako ženská, že je to ta Greed, takže jo. Baronka Lakota. No, tak. Dobrý. Ano, vypadá velmi ženský. Já jako nevím, já jenom čtu komentář, jestli v podstatě bylo vidět, jako si to všímám. Já nevím, to... jako lore Greeda zrovna nějak jsem nebral. To rozbil. Ne, do něj ne, neutoč do ní. Já do něj, jo, tohle je ten charge. Tak já jsem myslel, že mu aspoň část života ne, uberem. Ne, jenom do goblinu, jenom do goblinu. Já on si ubí, jo, tak jo. Jo, protože jemu budeš dávat damage stejně za toho goblina. Já se snažím, jenže ten Desintegrate tak si vyhydnul jeho, že? Další goblin. Já právě... Jo, dobrý. Jinak kdyby se náhodou stalo, že bychom to nedali a umřeli oba, tak... Je dobrý sbírat ty věci z goblinů rovnou, protože oni pak zmizejí. Jasně. A jakmile už spávnou prostě nějaký počet goblinů, tak už další nespávne. Takže když spávne třeba 5 goblinů, nesebereš si věci, umře. A pak má... pak bychom chtěli, aby je spávnul znova, tak už spávne třeba jenom jednoho. Jasně. A jinak teda jako to, co má u toho jména, potvrzuje au. Potvrzuje to, co tady bylo od komentujícího řešeno. Goblin. A musím říct, že tady je pěkná docela pozadová hudba. Jo. Je super, že to tady má vlastní prostě. Soundtrack. A kolik jich ještě bude? Myslím jednoho nebo dva. Teď uvidíme, jestli spávne. A teď ještě spávne. Jo, zabijem. Myslím, dalšího by neměl, ne? O, uvidíme. Měla, ještě, dobře. Ještě načaržuje do zdi jednou a uvidíme. Uvidíme. Dobře. To si všiml mě na jednou. A má to pěkný kamín. Dobrý, a teď jestli spavne? A spavne. Dobrý. Tak zabij goblina a pak už rovnou jeho. Jí. Ano, cokoliv. Ajajaj, co se stalo? On teď už nespaní. To šli goblini, už na řádech žádný nemá. Jinak možná tě potěší, že za celý hraní dneska jsem tě nahealoval 5 milionů damage. Životu. To ujde, no. Jak mi vypadly rukavice standardní kvality. To jsou věci. No, já mám taky ten, že jich padlo 5 a ne 4. Jau. To tady sekáček. Je to vlastně není sekáček, to je něco jinýho. A to je jenom při tom no, to je takový kalich, no. Nebo... No, téměř to se to též, jo. Ne, Radko, on se tě snažil rozsednout? No, jako... Jo, no. Jde. Když už padají ty truhly, mohli bys to padat prachy třeba. Oni z toho občas padají, jako... Když to dopadne... No, dobře, občas, no, dobře. No, mě totiž máte, jak mám toho peta, jak to sbírá za mě, že jo, tak to často on se bere rychlejš, než to vůbec se ti vypíše, tak možná bude ono. Ne, už se to blíží. Zabili jsme jí, teda my ne. Ne. Naše odměna. Naše odměna se o to postarala. Tady vlastně ve chvíli, kdy se odevře ta truhla, tak zbývá 30 sekund, než se tato demence automaticky celá uzavře. No, takže my chceme teďka... Vlastně... Jestli máš plný inventář, tak asi do města spíš. No, tady to nejde tady použít. Jo, dobře, takže otevřít krabici, rychle do města.
Ale zase tolik tam toho není, tak bych, to bych možná pobral. Jo, no. Tak. Na tenhle ten torment je ta odměna hol trošku menší. Ne? Jinak právě, jelikož jsme tam oba už byli, tak oba ten legendární kámen máme. A tady z toho. A ano, jde takhle. Ňam, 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 ňam. Pačka truhlu dál, ano. Jo, a není to teda 30, ale 60 sekund na dokončení. To by se mi stalo, kdybych tu počkal ještě chvíli dát. Tak je to teleportuje automaticky do města. Jsem myslel, že bych třeba zmizel. Nekonečně. No a portál byl... A proč se to vlastně uzavře? Dřív se to neuzavíralo, ale od nějakého peče to udělali, aby ten portál do té pokladnice šel otevřít více než jednou v jedné hře. Jo, protože většinou se prostě farmily bounty, pak se udělal tenhle vault, tamhle portál, co neexistuje, a lidi se pak rozešli, že jo, zase do jiných public her. No a teď vault zmizel, takže jsme schopni ho udělat znova. S dalším puzzle ringu. A nebo občas se stane, že z goblinů ve světě po zabití je možný, že se spávne taky. Jasně. Ty jo, s tímhletím, to chtěl říct, že tady s tohle čapkou by šel udělat určitě trik se špičatým kloboukem, ty jo. Já no. Ten už jako na to, je téměř nachystá. V každém případě, ty mi zase nepadlo nic užitečného, nečekaně. Co máš za bracery? Jaký to mám říct, počkej, to já dám do chatu. Můžeš je linknout do chatu, když dáš shift klik. Já už jsem na to přišel. A jsou tyhle lepší? Asi ne, ty mají dexteritu. No, přesně tak, Dexter tam je. Ničemu, tak říkajíc. Jinak, to tady vlastně byl komentář k tomu, jakoby, co by někdo na Diablo 3 předělal, aby s tím byl spokojen po vzoru Diabla 2. Že jo, že by ve svý podstatě stačilo klasické rozdělování statů, spell tree a nějaký dark mod. Jako, co se týká artistického designu, o tom jsem se bavil s jedním, že jo, divákem už pod těma videama, pod těma předchozíma záznamama, že jako, jak jsem tam psal, já plně chápu, že artistický design nějaký hry někomu může do té míry nevyhovovat, až se mu hnusí, že ji nebude hrát. Já jsem s tímhle tím absolutně nikdy žádný problém neměl, takže jako já to prostě nepochopím, jako, nebo asi nezjistím, jaký situaci nějakého rozložení, jak kteří lidi jsou, když prostě kvůli grafice něco nechtějí vysloveně hrát, ale IQ, OK. Já tě na chvilku zastavím, já si odskočím na záchod v rychlosti a okay. Mezi tím tady můžeš doodpovědět na komentář. Jo. Dobrý, tak já to doodpovím. A to je prostě jedna věc, že artistická věc jako hry neřeším, ale že to Diablo 3 je méně temný než dvojka. Jako do určitý míry se s tím dá souhlasit, ale to je, mě osobně, jo, to přijde, když jsem si to porovnával, Diablo 2 a 3, co se týká jakoby, jak je to víc, moc dark, jak je ta hra moc temná, tak ta trojka je víc světla jen kvůli tomu, že tady jsou ve svým podstatě efekty jako odlesky prostě světel, že jo, šíření světla těma oblastma, to prostě ve dvojce nebylo, protože ty efekty neexistovaly. Jo, navíc tohle to je skutečně prostě 3D prostor, v Diablo 2 to bylo 2D. Jo, takže jako ono úplně udělat moderní hru, ano, jde, já vím, že existují klony Diabla 2, které jsou jako temnější než 3, ale zase ta temnota, to je prostě hodně subjektivní, jo, že prostě znám lidi, kteří to třeba zase nemají rádi, takže je to prostě těžký jako víc vstříc každému. Ale co bych ještě hlavně chtěl komentovat je jakoby to, že by si lidi mohli rozdělovat, že jo, ty bodíky do těch jednotlivých schopností. To zase absolutně totiž nezapadá podle mě do toho systému, jak je to tady v Diablu udělaný. Protože jako jelikož prostě armor, třeba mě jako když tady hraju za čarodějku, tak síla by mi zvyšovala jenom armor ve svý podstatě hlavně a to je jediný, čemu je mi dobrá, dexterita by mi tak, ne počkat, armor. Ne, to je, jo, armor, jo, to je obecně. No a že jo, prostě tady to není, ty staty nejsou udělané jak v Diablu 2, to znamená, že by to nefungovalo. A zase, kdyby si to chtěl udělat jak v Diablu 2, tak se vám úplně rozpadne celý ten koncept, nad čím je ta Diablo 3 postavená a lidi to hrajou, hráli a bavili se s tím, jak to bylo. Takže jako ono to prostě nejde udělat, jo. Prostě jsou to dvě trošku rozdílné hry, které k tomu přistupují jinak. A jak jsem říkal, jako je zjevně vidět, že Blizzard to neudělal špatně, protože prostě Diabla 3 se hrála víc jak 2, jako o dost, podle těch dat, která jsem mohl vidět, takže jako, no.
Ale je vlastně super, že i jsou tady díky tomu, že někteří lidi nebyli spokojení, jo, to je důležité změnit, že nebyli spokojení s tím, co Blizzard prezentoval v Diablo 3, tak díky tomu spousta lidí, nebo tak poměrně dost, se rozhodlo udělat si svoje vlastní Diablo style hry, které jsou mnohem blíž právě Diablo 2. Jo, a bez toho, aniž by prostě Diablo 3 byla tou hrou, jakou je, což je trošku jiný než ta dvojka, tak by ty jiný možná ani nevznikly, takže díky tomu se vznikla nějaká ta další různorodost, diverzita, máme tu hry, které by možná ani jinak nevznikly, kdyby trojka byla mnohem podobnější dvojce tady v těle aspektech, takže jako... Nemyslím si, že jak to dopadlo je úplně zlé, která maximálně někomu může vadit, že tahle ta hra třeba nese jméno série Diablo, přitom je v ní hodně změněno oproti předchozím dílům, ale ohledu Blizzardu to chyba prostě nebyla, protože hra se prodávala, hra se hrála a to víc jak předchůdce, takže samozřejmě tady je na místě říct argument, že možná, že kdyby to udělali víc jako Diablo 2, tak by možná to hrálo ještě víc lidí a ještě by hrálo je víc doteď, ale to už je zase jenom předpoklad, to si nemůžeme potvrdit, protože možná se ty lidi, kterým vyhovuje to, jak je to teďka v tom Diablu, tak by to zase nehráli, jo, takže to už je takový to teoretizování, jak se říká, po bitvě každý generál, takže úplně nevím, jak by dopadlo. No, ale právě dost lidí, kteří byli spokojení s Diablo 2, tak šli potom na jiný hry, které vznikly. A že jo, Path of Exile a spousta dalších. A tohle to by asi vůbec nevzniklo, nebo v daleko menší míře, kdyby ta trojka byla opravdu kopií dvojky, jenom s lepšenou grafikou a tak dále. Takže podle mě to není špatné, jak to teďka je docela. Tak, a jinak Radek se mezi tím vrátil, takže ano. Asi můžeme do tady téhle té úrovně, která neexistuje. Můžeme vstoupit do portálu, co tu není, aby jo, jsme se osídli v dimenzi, která není. Neexistuje. Ano, o tom se nemluví. Protože to není. No, o tom se nemluví. Samotný portál, co tu není, o tom mluví, že se o tom prostě nemluví. Takže o tom mluvit nebudem a prostě to jenom ukážem. Jo. Tak mám to rovnou vzít asi jo? Jo. Tu vednu. Tady vezmem, podíváme se dovnitř. No a tahle ta věc, která není. Má taky svůj, myslím, vlastní osobitní soundtrack, který doufám za chvíli začne hrát, ho možná i zesílit, protože ten... Jo, už. Ten je... Ještě zabijem tohle. Ten je docela fakt vtipný, necháme to na 75. Já bych řekl, že to je právě soundtrack z Diabla 2. Nebo jeho adaptace. Je adaptace, no tak z 2 není přímo, ale... Já si skočím do města vyměnit jednu věc. Dobrý, tak já mezi tím budu dát otvírat truhly. Vlastně ty to nemusíš být. Na truhly tu nemusím být. Já jsem si vzal Nemesis Bracery, takže budu spavnovat elity v šrajnách. No jak je vidět, tady nám běhají takový prostě takové bestie zvláštní, které jistě nic nepřipomínají. Ani jménem. Takže je právě takový malej vtípek od Blizzarda, Blizzardu, který tady pochopitelně nemůže chybět právě pro památníky. No ono totiž... Jo, tohle přibylo právě až Scan IQ, jo. Ono, dřív tady žádnej kravý level, o kterém lidi furt mluvili, nebyl. Jo, ten neexistoval. Jediný, co to bylo, byl ten stupidní pony level, jo. Neber to. Já to beru. Tak počkej, to jsem zase měl brát. No, protože já spadnu elitu, že jo, když to vezmu. Je takhle. Jo, dobrý. Sorry. A je docela masakr. Jinak tady mám rekord v počtu zabitých monster na jednou, jak dole vlastně běží ten counter. Vlastně ten masakr bonus. Tak rekord mám právě tady v té pláni a je to myslím 780 monster, něco takového prostě kolem toho. Jo, to jsem fakt obešel celou tu pláň prostě a co jsem viděl, to jsem zabil a stihnul jsem to, že jo, s tím monkem najednou, na jeden zátah, no. Já jsem se zatím dostal nějakám přes stovku, no. Jako obecně, když jsem to hrál. A zde je duch krále krav. Zabitý v ve dvojce, ve starém Tristramu.
respektive v kravým levelu. Já jsem pokecal, fakt. No, pokecal, no. Začnou dít věci, tak říkajíc. Tak asi konečně zapnu ty buffy, na co jsem se zapomněl, pochopitelně. Tak oni ti vyprší po 10 minutách, no. No já vím právě, no, tak si to zapomínám hlídat, že jo, pochopitelně, jak to... na to nejsem zvyklej. No jako pěkně mi je házíš na jednu kopu, no. No tak. To je smysl tohohle monka, že jo? Ano. Byli jsme úspěšní. Otevřeli jsme spoustu bedínek. Ale ještě ne dost. Ještě ne dost, takže jsou tu další, ano. Tě to tady můžeme doprolít a otevřít zbylé bedny. Jinak právě v tomhle kravém levelu, nebo nekravém levelu teda, abych byl korektní, tak je nejvíc truhel, protože truhly vlastně mají největší šanci na drop legendárních předmětů ve hře prakticky. V podstatě i víc než bossové, který to nemá, pokud to nemá jakoby daný jakoby fixně. No to RNG je tam dost vysoký, těch beden, no. To moc ještě jde o to, jaký ty bedny hodně. Přímo to je. No tady jsou i zlatý bedny hodně často, častý, takže... Jako i se může stát, a mně se to i jednou stalo, že v celý týhle oblasti nepadne jediná legendární věc. Což jako je pak hodně smutný, ale občas se to stane. Těch jsem hitnul včas. Já jsem se skoro už dostal přes stovku, tě. No a tohle to jsou vlastně jediné dvě takové speciální úrovně, že jo? Který se dostaneš takhle přes item, která ti vytvoří. Ještě je tam právě ten pony level pro 60. Jo. level. Jasně. Respektive je vlastně jenom pro 60. level, že už se tam může dostat i na 70. Ale jakoby ty kraftící věci jsou 60. level, takže jako nečekej žádný super věci z toho. No jasně, ten pony level se už prostě moc nechodí, že jo, tam nic speciálního není, co by jinde nebylo. Ne. No. Ale takže... existuje variace na to, ale to nespavneš pomocí itemu. Ale musí se spavnout Rainbow Goblin. Jo, jakoby duhovej goblin. A ten má šanci, nebo ne šanci, ten spavne právě ten, ale velká kráva. Kraví královna. Přišla pomstit svého krále. Jinak to je docela hardcore boss to. Koukám. Trošku mocnější. Dobrý. Uhybat se nemusíš. Tě nezabil. A ty to uhýluješ, no mě je to jasný. Ale jako říkám, mně se prostě líbí, že Blizzardu si potom všem, co už prostě pro to Diablo 3 udělali, potom Reaper of Souls řekli, tak už je čas. Ano. Jo, mi se taky líbí, jak jsou tady ty health bary, že jo, jak z nich padá to. Jo no. Lákota, ty jo. No, takže tady, když máte štěstí, tak z těch beden vám může padnout i několik legendárek, když máte smůlu, tak spíš ne. Ale jak je vidět, je tady hodně monster na malém prostranství, takže právě zase můžete si tady jako zvyšovat ten rekord množství zabitých monster v řadě. Ale jsou to i dobré zkušenosti právě. No. Tady třeba právě jíš s nějakým tím setem, který zvyšuje ty XP. No, tak jako ty Paragon levely tady musí docela lítat.
Nebo je tu něco ještě jiného speciálně udělaného na získávání expu, jako nějaká úroveň? Úplně na expy ne. Jako, ale nejrychleji zkušenosti získáš ve skupinových Greater Riftech. No, protože čím vyšší Greater Rift, jo, protože tohle můžeš jít nejvyšší Torment 13. A Greater Rift můžeš jít klidně Torment 19 bez problémů. A jako farmy to úplně na pohodu, prostě třeba za 5 minut, jo. Když máš dobrou grupu, nebo i vyšší, jakoby úrovně. Teď jsem měl 219 monster. Já jsem teďka na 240, 250. Roste to pěkně, no. Kraf je dost. Zjevně. Jen potom nestíhám sbírat itemy, tak 265 stačí. To nevadí, to se dá. Tady jsi měl ještě dalších aspoň 20. A tak. Je to asi v podstatě jedno, že jo? Ano. A tak ono jako ti to já pojdává... právě nikdy na tyhle ty hry, kde jde jako o čísla, jako moc nebyl. Ono ti to pak zvětšuje ten multiplayer na XP. No já vím, no. A tak jako... Že jo, já nepotřebuji Paragon 900 jako ty. Ano. Jinak, mi se líbí, jak ta čarodíka sem tam řekne, jakože ty monstra už čekají jejich hroby. Až na to, že já používám ten Disintegrate, že jo, tak jako... Těžko říct, no. A mohl by si sem jako je trošku zdezintegrovat. Já bych potřeboval do domu. No, tak jo. A tak... Došlo. Kvěč je tady... Vítek CZ psal, že ten kravý level existoval i dřív. Prej. Měl prej 10 pater, ale já teda nevím. Já jsem viděl videa jako o tom, že něco takového existovalo právě až tohlento. Že prostě konečně jsem viděl, že prostě přidali kravý level, nevím, že by... Jakoby kravý tak... level, tak jak je tenhle, tak tady dřív určitě nebyl. Ale ani jinou formou právě nevím, že by jako kravý... No byl tam ten, level byl tam ten plný level právě. A to je to jediný, o čem vím. A právě i na Redditu všude si z toho dělali srandu, že jo, že, no. že ten pouny level je kravý level a Blizzard furt, ne, to není kravý level, ne, neříkejte tomu tak. Jo. Jo, no. Přesně. No, Čečer, když jsme u těch legendárek, mi zatím padla asi jedna, vole. Mně taky padla jedna, ještě jsem ji nesebral. Ale to je možná hlavně tím, že tohle to je nízký Torment, no. Jako. Ano. Jako tohle jako se fakt chodí na Torment 13, no. No, jinak to nemá smysl plítat vůbec ten item na to otevření. Protože taky není úplně nevzácný ten item. Přesně tak. A ten padá úplně náhodně, nebo nějaký někde specificky? Jo, je to úplně obyčejná legendárka, která ti může padnout kdykoliv. Jo. Takže bychom to prošli celý. No, skoro ještě tady dvě krávy. Jo, to propálíme druhou stranu, to se mi. To ne vždy jde, hele. Já, to jsou věci. Věci. Hic, věci. Ale příště, tam jsme dole ještě nebyli. Tady je druhá ještě. Já. Věci, víc věci. Jo, škoda, hodně věcí. Farmář, přišel farmáře, ježiš mankote, je mi po prachu, 208 tisíc v něm bylo. Což je teda hodně málo. Ne, no, farmář co má 208 tisíc goldů v kapse, když umřel, jo. No, a ještě, no, protože, to jako, hlavně si musíš uvědomit, že oni mě byli vysloveně jako natlakovaný, protože ty si prostě ho dotkneš, ty ho trošku převalíš a prostě najednou začne lítat všu na všechny strany, že jo. Ano. Diablo 3 je hra, kde když prostě nalezete mrtvolu, kterou jste sami nevytvořili, tak do ní kopnete, že jo? Prostě přesně to, co chcete udělat. A čekáte reakci. A ono z ní vyletí spousta peněz, no.
No třeba. No taky nic. Postavit a výhodně prodat. Mě vždycky opustíš ten nejnevhodnější moment, když je to jeden mob. Poslední. Jo, no, tak to nemůžu. Bys ho jistě zvládl po nějaký době i bez mě. Jo no, už jsem koukal, že měl plný inventář, jinak bych si třeba hodil zbraní, tyjo. Vezmu tohle. No ale je to rozhodně dobrá úroveň pro sbírání kraftících materiálů. Jo no. Na kraftící materiály tu jistě je fajné. Tak ještě jednou, klik. Asi taky. Tady prohlídnu knížku. Padlo. O, oh, prstýnek. A tak spít. Ty jo. No, že to tam je se redukuje, ale... Redukuje cooldowny. Člověče, padlo ten prstýnek za toho goblina. Jo. A největší jako on nemusí být špatný, jo. No, koukám, že největší jsem tady v tom, že je pro mě lepší než ten, co jsem měl předtím, tak já ho si zase začnu používat. Je, on se i ozve, když si ho vezmeš. No, jenže vždycky, když se spadneš do pláně, tak se ozve. Jo. No. A to je stejný zvuk, jako když přijdeš do blízkosti jinýho goblina, jo, takže... Pak ne, je malinko jiný podle mě, tam je maličko jiný. Myslím si teďka tak jako vybavuju. Tak, je dobrý. Stejný. Jinak ten portál se nezavře, ten je tu na věčné časy. Ten se nezavře a ten tu hlavně není. Ano, ono tu není, takže není důvod zavírat. Přesně tak. No. Tak jo, takže tohle to jsme no, prošli. A to byl no, a teďka komplet teda... celý adventure mod. Tohle to. Všechno, co aha, jde vlastně v adventure modu tvořit. To nabízí. No a teďka teda sezóny. No. Tak, na sezóny asi nejlíp, když půjdeme do hlavního menu. Protože tam jako ve hře stejně nemůžeme ukázat nic navíc. Jasně. Takže hlavní menu kam? Já opustím partu, ať to můžu ukazovat taky. Jo, tak se už. A teď, když si dáš Switch Hero. No jasně, vytvořit dáš jako vytvořit novýho, tak dole je sezóna. A ono to píše, že sezóna je aktuálně aktivní. Nevím se kde, ale asi... Vlevo dole je no takový ale... lístek. Nevím, kde to píše, že je aktivní. No, já jsem k tomu měl šipku, jakože že season is... Jo, já jsem asi nevytvářel nový hrdinu od doby, co je season. Takže jo, možná okay. Proto jsem to tam měl. No, takže zaškrtnutí tady toho se jakoby nastartuje úplně kompletně nová hra na daný sezóně. To znamená, nejsou tam paragony, nejsou tam legendární věci vytažený v kostce, není tam kostka samotná, nejsou tam žádný plánky, nejsou tam... vlastně není tam vůbec nic, je to jakoby úplně nová hra, kdybyste začali jakoby na úplně čistým charakteru, účtu, nebo vlastně? Účtu, ano. Co v té sezóně je, když tak si založ toho sezónního hrdinu, Mně jedno, jaký to bude. Ano. Tak, máme tady new start, jasně, to je ve své podstatě to, co jsi mi přesně teďka řekl. No a já se teď budu snažit vymyslet, kde je ten... Taká změna. Jo. Když jsi v tom menu no. A zmáčkneš... Já ti pojďme do party, se vidíme. Ano, to je tvůj a můj sezónní hrdina. Mhm, to si velice podobní, no. Tak, vpravo nahoře máš takový lístek, který označuje, že máš sezónního hrdinu. Kdybys měl hardcore, tak vedle toho ještě hardcore. To jsme už rozebírali posledně, no, a v té sezóně teda progress. OK, takže když máš shift J, jako journey. Maria, ty po mě chceš věci, ty. No. Tak se ti otevře season journey. A tam vlastně to by se mi otevřelo, kdybych dal ten view progress asi, ale dobře, jak jsem furt no, chtěl. Nebo tak, no. No, dobrý. Jasně. A tady vlastně, ty máš chapter 1, předpokládám pouze. Ano. A nemáš tam odemčený vůbec nic.
Ne. Jinak vpravo vidíš právě, co dostaneš za tuhle sezonu. Že dostaneš takovýhle portrét, když ji doděláš tohohle z toho konkrétního peta, a tenhle armor set, co tam máš ukázaný. Mm-hmm. A na ten armor set vlastně můžeš ukázat a ono ti to řekne, jaký je to armor pro tu tvojí klasu. Ten armor set je vlastně dělaný k tomu, aby tu sezonu, když začneš, tak doděláváš jakoby tyhle ty úkoly, co máš v té season journey. A když jich uděláš do chapter, do kapitoly 4, tak dostaneš tenhle set vždycky po dvou věcech. Za chapter, za kapitolu 2, 3 a 4 dostaneš vždycky dvě Jasně. věci z toho setu, jako gift. Aha. A nemusíš to odevřít na charakteru, na kterém to uděláš, můžeš si založit nový charakter a odevřít to na něm a dostaneš set pro ten charakter, který to vlastně odevře, ten balíček. Jo. A jinde ty sety jdou získat, nebo to jenom v těch sezónách? Jo, je to pak normálně jako ve hře, jenom tohle je jakoby bonus, že dostaneš kompletní ten set pro tu svoji klasu, no. pro tu konkrétní sezónu. Každou sezónu se to mění, jo. Každou sezónu je to jiný, může to být ten samý, co minulou sezónu, ale většinou se to mění. Dobře. Takže... A to je právě udělaný k tomu, abys měl celý set, bez toho aniž bys musel zbytečně farmit prostě hodiny v riftech. Aha. A teda, dobrý, takže to je, když dokončíš ty úkoly, ty sezóny. No, ty kapitoly 1 až 4, a pak tam jsou ano. navíc kapitoly Slayer, Champion, Destroyer a teď nevím, ještě dvě další tam jsou. To se mi tady neukazuje. Jo, vlastně. ty tam mám odemčený ušát, takže vlastně na mém streamu je to vidět. A tam už jsou pokročilejší challenge, jo. Třeba na ten Slayer je, že musíš zabít ty Keywardeny na Torment 1 obtížnost. Jo, nebo dodělat setový dungeon, jo. No, vlastně. A postupně prostě se to zvětšuje až na Destroyerovi, kde musíš dodělat nějaký conquest, udělat zabít Maltaela na levelu 70 Torment 13 a podobně, jo. Jo, tam s každou obtížností už se to zvyšuje potom, ale vždycky dostáváš nějaký lepší a lepší jakoby obrázek. A na konci, jakmile doděláš všech těch pět dalších kapitol, takže 8 nebo 9 kapitol, nejsem si přesně jistý, kolik jich je. Ale jakmile je doděláš všechny a ještě nemáš odemčený všechny truhly, tak se ti odemkne ještě další truhla jakoby ve hře navíc. Jak pro normál, jo. tak pro season. Tak máš víc jakoby prostoru v truhle, kam můžeš skladovat věci. Odemkne se ti prostě jakoby další ten... slot pro truhlici. Dobrý, a teďka se ještě tam od kdy do kdy ta sezóna většinou jako trvá? Sezóny mývají, nejkratší měla lehce přes 2 měsíce, nejdelší měla půl roku. Jo, takže je to tady někde vidět, kdy ta sezóna končí? Tady přímo ve hře to není vidět, ale je to napsaný vlastně na webu, na Blizzardu, a vždycky je to oznámený dopředu. Právě na Battle.netu. Když máš puštěný Battle.net a vlastně máš nakliknutý Diablo, tak tam říká, buď sezóna začíná brzy, nebo sezóna právě začala, nebo sezóna Jasně. brzy končí. Jo. Aha. Zajímavé, že to není teda ve hře. No, jo. Jasný. Jo. Jinak tady Vítek píše, že maximum slotu je prej 10. Na ty truhly, předpokládám. Na ty truhly? No. Je to možný, ale já jich mám 11. Já jich mám 11, protože mám koupenýho i nekromancera, který přidává 1. Aha, a jak mám maximum 6 bez nekromancera. Já to klidně můžu ukázat, počkej, já změním obtížnost. Ale s nekromancerem 12 dokonce. 12, no. Ale já dám obtížnost. Je možný, že ta nekromancer přidává 2. Ano, to jo, nejenom 1, no. Takže... A já pustím hru, abych se dostal do hry. A ukážu teda, že jich mám 11, takže mě fakt jedna... No tak... Jo, mám. To myslím jako, že ani nemusí, že jako ti lidi snad věřej, no a jako já jich mám... No tak dobře, teď mám jednu, že jo, protože nemám si sezóní. No musel bys si skoupit ty zbylý za peníze, no, který nemáš. Jo, podívej se, kolik máš peněz. No ano, tak jako nula, ale mě jako spíš dostal jako damage. 3. Celé 38. No vidíš, já mám 803276. To nemůžu takhle epicky mlátit. A dobrý, tak jsme se oba předvedli.
Ano. To je pěkný rovnou být v aktu 3, jo. Jak se zase pro boha dostal? Seš v adventure modu. Právě, jelikož jsi v sezóně a začal si jakoby novou hru, ale nemusíš hrát story mod. Můžeš rovnou jít adventure. Jo. Jelikož story mod už máš dokončený, normálně do adventure můžeš v normální hře, tak season můžeš začít právě tím, že nehraješ story mod, ale můžeš rovnou do adventure modu jít dělat bounty. Takže vlastně od prvního levelu ty si můžeš udělat postupně všechny bounty a získávat jakoby ty kraftící materiály pro maximální level, bez toho aniž by si byl maximální level. Jo, chápu. Dobře, takže a když ta sezóna teda skončí, tak se s tou tvojí postavou ve chvíli, kdy ta sezóna skončí, stane. Tak postavy se převedou na normál a všechno, co máš v krabici, jelikož není sdílená s normální krabicí, ano. Tak se ti přesunou do pošty. Jo, a od zalogování do hry máš 30 dní pro vyzvednutí, jinak to propadne a zmizí. Jo, a počkej, a třeba, že jo, ty máš zkušenosti, nějaký maximum, maximum charakterů, co máš třeba, že jo, možný vytvořit normálu, jako co, když to máš plný? Ne, ty máš maximum charakterů tečka. Je jedno, jestli jsou hardcore, normal season, nebo hardcore season. Jo, takhle. Máš prostě 12 slotů na charaktery a je jedno, jaký jsou. Ale právě proto, když už máš všech 12 slotů zabraných a začala nová sezóna, tak vrátíme se zpátky do menu. Chtěl zrovna ukázat, že ano, oba jsme lidé, byť na to nevypadáme. Tak nic. Jo. Tak když... Já líbnu parto, aby to šlo. Tak když si dáš Switch Hero, vybereš si nějakýho normálního hrdinu, který není sezónní. No. A vpravo dole máš vedle Delete ještě možnost Rebirth. Neboli jakoby jasně. Znovu zrodit. A máš vždycky dva na každou sezónu Rebirthy. Mám tři. A dobře, tři, já už jsem jeden použil. Tak ty si vybereš takhle jednoho hrdinu, který ho už máš na normálu a s jeho jménem ho předěláš na level 1 sezónní charakter. Jasně, a to už jsme myslím probírali na tom předešlém streamu. Tohle. No. A všechny věci, co má u sebe, ti jdou právě do pošty. Jo. Okay. Samozřejmě na normálu, ne v sezóně. Dobrý. A teda, počkej, k sezóně, to jsme teda asi vyřešili všecko, jinak potom si, že do těch statistik těch jednotlivých sezón jsou potom vypsaný asi ti jako... Leaderboardy jsou zvlášť, jsou normál, hardcore season. Jasně. A hardcore season. Challenge lifty jsou zvlášť. Kde? To je pod čím? Jo, tady. Shiftlo, anebo shift. Dole. Jo, a tady si to teda, to jsme, tady už jsme vlastně koukali. No. A jasně. Pak ještě jsou zvlášť achievementy pro každou sezónu. Když se rozklikneš Y achievementy, tak jsou celkový kariéra. Achievementy a pak jsou season achievementy. Jasně. Dobrý, no, to je pro ty, co rádi ty tabulky, jak jsem říkal. Ano. No a jinak přemýšlím, Radku, jinak už jsme to popsali všecko, ne? Co se týká obsahu Diabla ve svým podstatě. Já myslím, že jo. V podstatě jediný, co jsme neukázali, je power levelování, což já bych mohl teď protáhnout toho tvýho Crusadera trošku přes sezonu. No tak ale... to si každý dokáže představit už jenom tím, jak si zabíjel ty ubrbose, jak to asi jako vypadá, že jo? No jasně, ale tady nemám tak za jednu namakanou postavu a za druhý... nebylo pořád, to vidět. Je to vlastně to samý, prostě max level charakter na Torment 6 protahuje level 1 charakter, který akorát stojí v pláni a kouká se do mapy, jestli mu náhodou nepadla legendární zbraň a kouká se, jak mu nabíhají levely rychleji, co stačí se vypisovat na obrazovku. Přesně tak. Tam se krásně dokonce zastakuje někdy ten zvuk, jak jsem koukal na YouTube na který videa. Tam dělali nějaký právě jakoby rany na to, jak rychle někdo prostě vyleveluje někoho. No. 11 struhel mám, protože jsem vynechal sezonu. Ano, je to tak. Já jsem nedokončil, já jsem vlastně dodělal 5 sezon kompletně i s truhlou. Ne, 4. 4 sezony jenom. A dostal jsem 2 za nekromanta, že jo. Takže ještě jednu jakoukoliv sezonu musím dokončit, abych měl 12 struhel. Jo. A když už tahle sezona skončí, tak už to nemůžeš zpětně dohrát, ne? Ne, ale jakoby tu bonusovou stáž, pokud ji nemáš už odemčenou, že jo, všech 5 jakoby za ty sezóny, tak můžeš získat vždycky v každý sezóně.
Jo, takhle. Takže to nebylo jenom třeba prvních pět sezon, že jsi mohl získat stáž, ale v každé sezóně, pokud už nemáš odemčený maximální počet, tak když dohraješ celou sezonu, tak se ti odemkne. Mhm. Dobře. Tak jo, čičím, já si už došly otázky, takže jestli ještě maximálně někdo z diváků se chce něco zeptat, tak se může zeptat, a jinak si myslím, že během tohoto a minulého streamu jsme snad k Diablu 3 řekli všecko, včetně toho mého dnešního úvodu o tom, pro koho ta hra tak nějak jako je určená a pro koho případně ne. Jako ta hra je ve své podstatě dost jednoduchá, ale zároveň složitá, že musíte znát její mechaniky a všechny ty boosty a itemy, které v ní jsou. Protože jak vidíte, jich tu hodně a potom právě na co se který dají použít a jak se dají právě transmutovat a tak. Takže pro ty lidi, kteří si s tímhletím rádi vyhrajou, je to fajné. Pro lidi právě, co na druhou stranu chtějí mít naprosto kontrolu nad tím charakter buildem a právě rozklikávací ty pointy a podobně a víc takový ten old school RPG style, tak pro ně jsou spíš vhodné jiné diablovky, kde prostě je to nastavený úplně jinak. Tady věcí v podstatě jenom projíždíte, koukáte na pár hodnot, jak vám to roste, že jo, ty čísla a no, jste z toho spokojený. A takových hráčů je země dost, jako vzhledem k tomu, jak Diablo 3 byla pro Blizzard úspěšná hra. Stále v podstatě i je. Takže jako to bych jako tak závěrem k tomu asi chtěl říct, takže dobrý Radku, jestli ty ještě k tomu něco máš, či nemáš? Já jako myslím, že jsme ukázali asi všechno, co mě napadá, no. Jo, bys ještě mohl říct třeba, co tebe jako na tom Diablu tak bavilo, že jsi v tom strávil tolik času? No, já jsem, jakoby, abych to řekl trošku ze široka víc. Já jsem nedávno koukal na nějaký stream nebo záznam ze streamu, kde se vlastně streamer s chatem bavil o tom, proč lidi hrajou hry. A že jsou vlastně jenom tři důvody, proč je lidi hrajou. První je jakoby adrenalin, takže většinou takový prostě FPS hry nebo hry jako PUBG, že jo, a podobně, kde prostě vždycky máš něco novýho, random, a vždycky je tam nějaký prostě vzrušení, že najdu věc, zabijou mě, najdu věc, zabiju je, jo, a takovýhle. Jeden důvod, druhý důvod, kvůli nějakému progresu, což je vlastně ten důvod, proč já hraju Diablo. A no, ten progres je nejvíc vidět. Dosáhl, no. Ten progres je nejvíc vidět právě na těch číslech. Prostě zvedají se čísla. Jo. Takže mám milion damage, mám miliardu damage, mám 10 miliard damage. Jo. A no. Prostě to je potom spjatý s tím, že dokážeš projít potom jakoby ty obtížnosti, které si předtím nemohl, že jo. Prostě tam je vlastně přímý feedback k tomu progresu. To jsou ty zvedající se čísla. A třetí je pak příběh. A vzhledem k tomu, že Diablo 3 příběh mě už vlastně od instalace originálního Diablo 3 zklamal, řekněme. Jo, no, to. To nebyl nikdy důvod, proč bych to hrál. Přesně tak. No. To bych tady ještě rád jenom doplnil, že jako mě osobně jako jediná věc, která jako na Diablo 3 nelíbila, bylo to, co tady udělali s tím příběhem, no, protože já právě na rozdíl od Radka, já jsem i to Diablo 1 a 2 hrál úplně z jiného důvodu. Já jsem ty hry hrál kvůli tomu příběhu, který tam přece jenom byl, a ten nějaký lore kolem toho postupně i potom byl dodělaný, prostě vznikl, že jo. A ve své době, že jo, Blizzard hry byly prostě vyhlášený těma jejich animacema, že jo, těma jejich sekvencema filmovejma. Takže potom nějaký vlastně background k tomu story, že jo, a při tom hraní bylo docela pěkný jako získat. No a teda jako, co mě na Diablo 3 zklamalo, bylo to, jak prostě pozměnili podivně ten příběh a přitom nevím, jaký k tomu vůbec měli důvody úplně, no, ale okej, okay, no. Nějak krátko teda pokračuj, co se ještě k tomu chtěl říct, Já myslím, že to bylo všechno. Jo. Že prostě no. Ty tři důvody, kde ten důvod, proč já jsem se držel, nebo furt se držím jako Diablo 3, je právě ten direct feedback z toho progresu, no. Ta přímá zpětná vazba, no. Jinak ještě to první, co to bylo co jsi říkal? Adrenalin. Jakoby jo. V podstatě ta čistá zábava z té hry, ten zážitek okamžiku, tak říkajíc, ano, no. Ano. Což má většina lidí, co třeba právě jako hraje, já nevím, ty hry typu, že jo, Battlefield multiplayer a Call of Duty a tak dále. A podobně. No, jasně.
Jo, no, v Counter-Strike je taky částečně ten, ten reward, že jo, ten progres, že dostáváš no, prostě ty ranky jako a podobně. I v Call of Duty už dávno, že jo, a v Battlefieldech tam odemykáš ty předměty. Ale tam nehraješ kvůli tomu progresu, ale spíš kvůli tomu, že ta hra je prostě zábavná. No jasně. Jenže tam jde taky o to, že si třeba někdy odemkneš nějaký ty itemy, který si chtěl, na který se stěšil, že jo, aby se ti to hraní třeba nějak jako ulehčilo, nebo že jo, vysloveně u některých klas, v některých hrách třeba tam opravdu důležité věci jsou zamčený a že ty tu klasu nemůžeš třeba hrát tak, jak bys chtěl, dokud si to neodemkneš. Ve svý podstatě, jo. To si třeba pamatuju, že jo, to bylo v Battlefieldech 2142, že tam snad medics, aby měl jako resuscitaci, tak si to musel odemknout, že začátku vůbec neměl, jo. Jo, takže... ve trojce, ve čtyřce to bylo pak to samé, no nevím jestli ve čtyřce, ale ve trojce to bylo to samé, no. No, to už si úplně nepamatuju, to jsem tolik nehrál, ale jako jo, no. Takže, jo, ta smysl se dohromady, jako, jo, dává smysl, takže Radek odpověděl na otázku, proč on hraje Diablo, proč ho baví. A v každém případě tady ještě byl pochopitelně komentář, který se objevil, jakoby, ke grafice. Tomu já už jsem se vyjadřoval, že já absolutně se nechápu lidi, kteří jsou jako neochotní nebo prostě nechtějí nějaký hry hrát kvůli jako grafice, jo. Tohle to já jsem nikdy prostě nepobral, protože... Slyš ten dotaz na YouTube? Poslední? Asi jo. Tak jo, na ten už si odpovídal, ten byl před 3/4 hodinou. já vím, nicméně ne, protože já jsem tehdy reagoval na ten, co jsem měl u sebe v chatu, teda se přiznám. To je prostě jenom další podobný, věc. Jo. Jo, to je velmi podobný, ano. Jo, že to ještě je taková prostě pro mě zvláštní věc, no. Jako, že stejně jako to lidi jako říkali o Minecraftu, jo, že to vypadá, když vycházel, jak to vypadá strašně, jak se to, a prostě jak je ta Minecraft strašně úspěšná hra, což jistě jako já pořád chápu, že třeba i ten Minecraft se nikdo nezahraje, jenom kvůli tomu, jak vypadá, jo. Ale já prostě nikdy nepobral ten argument té grafiky, no. Prostě pro mě vždycky ve hrách byl nejdůležitější ten gameplay, ne jak to nutně vypadá, že jo. Já nevím, jestli prostě, jako nechci říkat, že to třeba je spíš tím, že jsem nějaký hráč ze staré školy, kde prostě jsem taky ještě v své podstatě vyrůstal na 2D hrách, na velice jednoduchý grafice. Já si myslím, že to tím nutně není, ale jako styl, no. Nedokážu si třeba představit, že bych nějakou hru nechtěl hrát nebo odsoudil jenom kvůli jejímu vizuálnímu kabátku. Pochopitelně třeba jsou nějaký hry, které mají nějaký nepříjemný efekty, který prostě vysloveně se na to nepěkně dívá v některých momentech, což jako ještě jsem tak nějak schopen pochopit, že třeba lidi z toho bolej oči a tak. Ale mně se třeba ani tohle to nikdy nestalo v žádných hrách, možná jsem nehrál tak šílený hry, kdybych to viděl, no. Dobrý, takže to ještě takový nějaký závěrečný tady diskuzi Romano dialogu náš dvou. Vítek tu píše, že další faktor, že Diablo je skvělý relax. Jako no. Jo, ono je fakt pěkný, když je tam prostě 200 nepřátel na hromadě, ty tam plácneš jeden spell a rozletěj se těla po celý obrazovce. Jo. Mm. Tak jako je to příjemný se na to koukat. No. No a jo, to je přesně ta věc, kterou už jsem dneska se v průběhu streamu říkal a říkal jsem to i na tom minulým, jo. Že pro mě po těch 3 letech, co jsem to Diablo zapnul, tak jak jsem říkal, já jsem se to teďka párkrát prostě pustil, abych právě nějaký ty paragony dneska na ten dnešek nahrál ještě a tak. A jako vždycky jsem si to na tu půl hodinku pustil a jako právě na to odreagování na chvilku, jo, je to jako akorát hra, jo. Jak jsem říkal, nedokážu si představit, že bych tomu jako věnoval víc času, ale jako takhle zahraní jsem tam jako dobrý, no. Takže lidé na to určitě mají různé aktivity nebo případně různé přímo počítačové hry a to Diablo na to taky asi docela jako se hodí. Dobrý, takže ale Radku, tady to asi zavřem. Ano. Máme sice ještě teda 15 minut do konce streamu, ale myslím si, že už teda tady obsah jako Diabla jsme tak nějak jako vyčerpali. Jestli nikdo nemá žádný extra dotaz ještě v chatu. No nevypadá to tak, protože já už jsem to několikrát říkal, moc toho nenapsali, takže tady to asi budeme zavírat. K Diablu 3 jsme teda a Deep Rock Soul rozšíření jsme řekli všechno, co bylo nutné, takže lidé případně ví, co od té hry očekávat, čím teda je nebo není zábavná, pro koho teda je určená, pro koho spíš ne. No a můžeme se rozloučit, no a budeme se těšit u nějaký další tvorby, buď na YouTube formou videí, anebo teda u nějakých dalších streamů, ať už právě zase na YouTube, nebo na Twitchi. Takže za mě já se loučím a přeju všem dobré noci. Taky, čau. Čau.